Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k nim můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv pomoc děkujeme. Takže dobrý večer, chtěla bych vás přivítat dnes podvečer v Blansku, vlastně těsně po volbách, a přivítat vás jménem Aliance národních sil. Tady s panem Kropáčkem jsme zorganizovali tuto akci. Dobrý den. A jsme rádi, že se našli tací, které zajímá budoucnost České republiky, a přišli se tady informovat. Pokud byste měli zájem, tak jsou zde knížky k zakoupení pana doktora Hampla. Tímto ho srdečně vítám u nás. Dobrý den. Pana Zdeníka Chytru, který je expert na globální pakty a něco nás tím řekne. A samozřejmě i Jiřího Černohorského. Takže ještě jednou pěkný večer a předávám slovo. Děkuju. Milan, myslím, že byl možný požádat, aby trochu stlumili dole tu hudbu. Děkuju. Takže dobré odpoledne, či možná začínající večer, dámy a pánové. Děkuji za pozvání do Blanska. Já jenom trochu vymezím to pole, po kterém se budeme pohybovat. Já řeknu něco o tom, co se obvykle děje a co se dá očekávat i v České republice, když se civilizace našeho typu dostane do intenzivního kontaktu s islámskou civilizací, a to už konec konců vidíme v pokročilé formě v různých evropských zemích. A Zdeněk Chytra vysvětlí, co obsahují ty dokumenty, o kterých jste se možná někde dočetli, že jsou totálně nezávazné a nezajímavé a vůbec, že je úplně jednoznačně napsáno. Možná zjistíte, že to není tak úplně pravda a že pokud budou schváleny, což by mohlo být už během pár měsíců, že ty důsledky mohly být pro život každého z nás poměrně dramatické. Zdeněk Chytra, jestli to říkám správně, pracuje v Bundestagu v Berlíně. Ne, já pracuji v jedné politické organizaci Beatrix von Storch. Ale to je taky v Berlíně. To je v Berlíně, no. Ale není to AfD přímo, ona tu organizaci založila před 15 lety. Ale Beatrix von Storch je místopředsedkyně Alternativy pro Německo a je to současná vlastně poslankyně v Bundestagu a bývalá europoslankyně. Takže děkuju za vyjasnění. V každém případě prostřednictvím Bundestagu má Zdeněk Chytra přístup k těm dokumentům, které pravděpodobně v tuto chvíli nečetl zcela jistě žádný český poslanec ani senátor, a pravděpodobně to nečtou ani ti lidé na ministerstvu, kteří to předkládají ke schválení. Takže svým způsobem je to unikátní expert, minimálně na úrovni České republiky. Já ale budu mluvit o něčem trochu jiném. Začnu tím, my jako normální lidé, občané nějakého státu, jsme zvyklí občas se dívat na dějiny, na staré věci, s tím, že to je poučné. Děti se to učí ve škole, občas o tom přemýšlíme nebo čteme nějaké knížky. Ale zároveň to tak vnímáme, že věci, které se odehrály velmi dávno, z těch se nedá přímo vyvozovat něco o naší současnosti a o našem chování, psychice a podobně. Jestliže tady v nějakém 8. 9. století byly nějaké události, tak my už to tak bereme, že prostě od té doby se doba změnila a dneska lidé jednají jinak, jsou tady jiné zvyky, jiné tradice, jiné psychické nastavení, prostě všechno. Takže jestliže byly doby, kdy třeba v Čechách Karlův most byl vyzdobený hlavami napíchnutými na kůly, věcmi lidskými hlavami, tak je nemyslitelné, že by něco takového mohlo být i v naší době. A to nejen pro členy nějaké jedné politické strany, prostě pro kohokoliv. To je takový normální konsenzus. A jedná se o řadu jiných věcí. Už si neupalujeme a nikdo vůbec neuvažuje o tom, že bychom se například mohli upalovat za to, že má někdo nějaké špatné náboženské názory nebo něco jiného. A to též platí o rodinném životě a o mnoha dalších věcech.
Někdo má za to, že je to skvělé, že je dneska úplně všechno jinak. Někdo má za to, že ty některé staré věci, které jsme ztratili, že je to škoda, že jsme je ztratili a že možná by bylo docela dobré něco z toho obnovit. Ale prostě to tak je. Posunuli jsme se, proto jsou také naše dějiny rozděleny na středověk, novověk, starověk. A asi všichni vnímáme, že takový ten nejvíc klíčový bod je průmyslová revoluce. Před průmyslovou revolucí se žilo jinak než dnes. Ve smyslu vztahu mezi lidmi, rodinného života, uspořádání domácností, bydlení, délky života, manželství, samozřejmě zdraví a všeho ostatního, výchovy dětí. Možná to víte, že před průmyslovou revolucí byly děti chápány jako malí dospělí. Jo, nebylo něco jako dětství, že by se dětem přiznávaly jiné vlastnosti a že by nějak chránili. Bylo to prostě malý dospělý, který je slabý a v zásadě neužitečný. A teď teda buď to doroste nebo ne, to je jeho problém. Prostě věci se mění. To, co se ale také mění v posledních letech, je to, že se dostáváme do intenzivních kontaktů s jinými civilizacemi nebo s jinými civilizačními okruhy a automaticky předpokládáme, že oni procházejí stejný vývoj jako my, že tak jako my se měníme v čase, takže už ty staré věci jsou neaplikovatelné, že oni se také mění v čase. A ten šok, který zažíváme v posledních, já bych řekl, 5-10 letech, je ten, že tomu tak není. Já ještě budu mluvit o islámu, ale on to není jenom problém islámu. Jsme v šoku, že Rusům se zdá více líbí systém s carem, než demokracie našeho typu. A jim to nějak docela funguje a pro nás je velmi obtížně pochopitelné, že jejich politický systém a jejich chování je jiné než naše. Když vidíme čínský pohled na rodinu, prostě je tak totálně tradiční a tak totálně pro nás nepochopitelný. Nikdo by tady nechtěl asi mít takovou rodinu, jako mají Číňané. Může nám to třeba trochu imponovat, ale prostě jsou jinde. A taky určitě víte, že za poslední roky tady bylo několik pokusů vnutit lidem z jiných civilizačních okruhů náš politický systém, naše hodnoty, náš způsob rodiny a nevím co ještě všechno, naši ekonomiku a že to vesměs skončilo katastrofou. Téměř nikdy se to nechytlo, snad kromě Japonska. Druhá věc, kterou je dobré si uvědomovat, je to, že mimo evropské civilizační okruhy se naučili používat technologie, které vznikly na západě, bez toho, že by přebírali naše vzorce chování a naše hodnoty. To znamená, je možné, aby lidé měli doma totálně tradiční čínskou rodinu, založenou na té obrovské úctě k předkům, a zároveň používají iPhony a jiné věci. A je také možné, a to je ten problém, na který narážíme s islámem, být občanem muslimské umy, tedy té světlé muslimské obce, se vším všude, co k tomu patří, tak jak to vypadalo stejně po celé dějiny a tak jak to nevěděl Mohamed, a k tomu používat relativně moderní samopaly, moderní telefony, počítače, naše spotřební zboží a podobně. Takže jestliže jsem mluvil o tom, že si dneska nedokážeme představit, že by se znovu tady napěchovaly lidské hlavy na kůly, protože to už prostě nepatří k naší civilizaci, mezi tím jsme se vynuli nějak, tak víte, že tady byl islámský stát, který tuhletu starou praxi useknout někomu hlavu nebo udíznout a napichnout ji na kůl bral jako normální věc, protože on se prostě časově tak neposunul. Ale nejde o to, co dělalo několik barbarů tam někde v té poušti. Jde o to, že v západní Evropě žijí statisíce a možná miliony lidí, kteří používají naše telefony, pracují v normálních firmách, často jsou majiteli těch firm, třeba pracují v nemocnicích, to znamená ovládají technologie, komunikace a všechny ostatní věci, ale mentálně nebo civilizačně jsou pořád stejní, protože jejich civilizace prostě neprochází vývojem. A oni nemají žádný důvod kvůli nám si tu svoji civilizaci nechat nějak pokřivovat nebo se nechat zatahovat do nějakých vývojových věcí. To znamená, islám, tak jak vypadá dnes, pořád jeho základem tato kniha. A ve skutečnosti, když si to víte, Korán představuje jenom, tuším, že 1/7 nebo tak nějak, 16% posvátných textů muslimů. Ten zbytek jsou Mohamedův životopis a sbírky Mohamedových výroků. Já jsem vzal nějaké knihy, které hodně z toho shrnují.
To znamená, tak jak žil Mohamed a tak jak to řekl Mohamed, tak je to správně. A jestliže jsme se dnes dostali do intenzivního kontaktu těch dvou civilizací, dneska v podstatě v každém evropském městě je nějaký kontakt mezi neislámskou a islámskou komunitou, tak je také dobré si uvědomovat, co říká islám a co říkají všechny formy islámu o nevěřících. Nebo o tom, co by měli dělat nevěřící, co bychom měli dělat my, když se dostaneme do kontaktu s islámem. A tak, jak to zanechal Mohamed a jak to dosud platí, jsou pouze tři možnosti. První možnost, stát se muslimem. Ono dneska možná pro spoustu lidí to je taková celkem přijatelná varianta, protože si řeknou, tak si něco teda formálně odškrtnu, byl jsem ve straně, taky to tak moc neznamenalo, tak budu u muslimů a ono to zase nějak bude to velstít a budu si žít po svém. A ono to tak po nějakou dobu může být, že si člověk žije po svém, je ponechá na pokoji, platí nějaký speciální poplatek na mešitu, ale v zásadě, dobře, dvakrát ročně se tam ukáže v té mešitě a jinak to jde. Problém je ale v tom, že islám se dnes mění. Možná, že mnozí z vás znají ty fotografie v různých arabských a jiných zemích před 40-50 lety, kde byly holky v minisukních, dlouhé vlasy, lidé se tam smáli, žili tam svobodně, paráda. A dneska, když se podíváte na fotografie z těch stejných zemí, vidíte fousaté muže, zahalené obličeje, vynucování toho starověkého islámského práva a všechno ostatní. Stejná změna proběhla i s islámskými komunitami v západní Evropě. To není jenom otázka toho, že by se takhle změnilo Turecko nebo že by se takhle změnil Irán. A jak nedávno konstatoval profesor Keller, když tady přednášel o islámských komunitách ve Francii, tihle umírnění, nebo řekl by se vlastní muslimové, jsou v tuto chvíli nejohroženější skupinou. Protože pro ty druhé jsou muslimové, tedy nepřátelé, a pro své souvěrce jsou oni ti povrchní, ti zrádci, odpadující, ti, kdo potřebují být trestáni a přivedení do jádra víry. A ty metody, které se používají, které islám předepisuje, že se mají dít, to nejsou takové metody, na které my jsme zvyklí v posledních staletích. Já když běhala taková ta různá videa z toho islámského státu, já jsem se na některá díval a pro mě třeba to úplně nejtěžší nebylo to prostě, že někoho upálili nebo já nevím, prostě ho nějak jako mučili nebo o těch mučení to nebylo, ale vysali ty hlavy a tak. Pro mě takové nejděsivější video bylo, když přinutili nějakého otce, aby ukameroval svoji asi 15-letou dceru. Jo, prostě brečící holka a i tam ten prostě bezradný člověk, tak já bych řekl 40-50 let a nakonec to opravdu udělal, že ji tam jako hodil do té jámy a začal na ně házet ty kameny a tak. To je něco, co se může stát každému, kdo se k tomu islámu dá. Jestli si teď někdo myslí, že ne, tak možná bude jen štěstí a možná, že ne, ale rozhodně bude patřit do té ohrožené skupiny. Já se omlouvám, že do toho mluvím, no, ale Petr určitě, vystupuju, určitě. Ale tyto takzvané vraždy ze cti jsou celkem se vyskytují celkem dost často právě v Německu. A já potom vám řeknu jeden takový případ z roku 2015. Takže to je jedna možnost. Druhá možnost, kterou islám nabízí, je podřídit se. To znamená přijmout to, že my, kdo jsme nepřišli k islámu, jsme takový jakoby lidé horšího druhu, nemáme plná občanská práva, ale můžeme nějak žít. A to je situace, která může být přijatelná a může být také extrémně riskantní. Protože ono to může vypadat opravdu tak, a někdy to tak vypadá, a v dějinách tak občas vypadalo, že ti nevěřící měli relativně klidný život, nemuseli praktikovat islám, platili jenom nějaké poplatky navíc. Ty poplatky byly dost značné, ale dobře. To konec konců je dneska v západní Evropě, kde je v podstatě povinností každého nevěřícího, myslím, nemusíme platit na ty muslimy. Ono se tomu říká sociální dávky nebo nějak jinak, a fakticky to není nic jiného, než ta platba těch nižších lidí na ty lepší lidi. A ti muslimové tak berou, ne že ne. Říkají, to jsou ty peníze, které nám dal Allah, za to, že my jsme muslimové. Ne, že by cítili nějakou vděčnost. Jenže problém je v tom, že třeba když se podíváme do dějin,
tak se ukazuje, že ono to je v takových vlnovkách. Jsou roky, kdy to vypadá takové, nebo období, kdy to vypadá takové. A jsou také období, kdy jsou ti lidé druhé kategorie opravdu prostě masakrováni jako zvířata. Ta daň může znamenat také to, nejenom, že zaplatíte peníze, ale že prostě k vám přijdu domů, vezu vám syna malého a vychovají z něj islámského vojáka nebo sebevražedného útočníka. Ta daň také může znamenat to, že přijdou a vezmou si vaši dceru jako sexuální otrokyni. A protože v tom systému se nesmíte vlastně dovolávat žádných svých práv, žádná nemáte, pokud vás někdo zabije, myslím, pokud vás zabije pravý věřící, je to jenom přestupek, není to nic horšího, nesmíte si nějak bránit, tak je velmi snadné do něčeho takového upadnout. A tak je to i v těch dějinách, že prostě přišel jeden vládce nebo nějaký radikál v té islámské komunitě, začal dělat tyhle ty příšerné věci, po něm přišel někdo umírněnější, po něm zase někdo takové a podobně. Takže je to takový život v neustále nejistotě a nevíte, co bude. A pak je třetí možnost, islám říká smrt, případně válka, ale v podstatě to znamená postavit se na odpor. A nám by asi přišlo úplně logické, že jestliže islám se znovu vrací ke své středověké podobě, nebo té starověké podobě, a my máme tak obrovskou technologickou převahu, organizační převahu, že vůbec nikdo nebude váhat ani minutu nad tím, že se my postavíme na odpor a že prostě nepřipustíme, aby nás ten islám převálcoval. Jenže taky vidíme, že se to neděje. V arabštině a v Koránu je používáno jedno slovo, které se jmenuje hijra. A to slovo vyjadřuje, jak to říct, dobytí země skrze přistěhování. To znamená, muslimové se přistěhují do nějaké země a poté, co se tam přistěhují a získají dostatečnou sílu, tak tam zavedou svoje zákony, zavedou svoje zvyky a zabijí všechny, kdo by jim v tom chtěli bránit. To je normální prostě hijra, součást jejich kultury. Takhle si dobývají země. To, co se teď odehrává, je hijra. Alespoň oni to tak chápou. A pokud některé západoevropské země zmizí ze světa, tak to nebudou první země, kterým se to stalo. Ta otázka, vlastně kterou já se zabývám poslední roky, zní, proč se tedy nebráníme. Já jsem o tom napsal knihu, ta kniha je tady, ale myslím, že většina z vás do ní nějak nahlídla. Je to kniha v zásadě o evropské společnosti, a to i o české společnosti. A snažím se pochopit nějaké mechanismy. Proč se tedy nebráníme, i když jsme mnohem silnější. A já to teď tady nedokážu říkat celé, jednak, aby se taky Zdeněk dostal ke slovu, a jednak, no prostě ta knížka má hodně stran, ale jde o tohleto. Já tvrdím, že ta základní příčina toho, že západní civilizace je v tom průšvihu, v jakém je to, že se vytvořila totálně oddělená vrstva takových těch, já tomu říkám nová aristokracie, prostě těch různých manažerů, ředitelů, šéfů politických stran, redaktorů a podobně. Že to hodně se podobá staré šlechtě, a myslím takové té, co bylo na tom královském dvoře, s těmi načinčenými parukami a různými krajkami a tou etiketou a těmi strašně divnými botami a tak. S tím rozdílem, že to dneska není v těch rokokových palácích s kudrvinkami, ale je to v těch skobetonových budovách, kde jsou ty sídla korporací, vedení politických stran, parlamenty, evropské parlamenty, mezinárodní organizace, velké neziskovky, Česká televize a nevím co všechno. Ono vždycky v nějaké době byly nějací lidé nahoře a nějací dole. To na tom není nic nového. To, co je v naší době jiné proti době třeba před 50 lety, je to, že ti nahoře vytvořili úplně oddělenou vrstvu. S jinou kulturou, hudebním vkusem, pohledem na svět, morálkou, výživou, tím, jestli se má jezdit víc autem nebo na kole, pohledem na ekologii, typem rodiny, prostě vším. A co hůře, tahle ta vládnoucí vrstva, jak já ji říkám, nová aristokracie, ti lidé jsou v podstatě od mládí školeni v tom, že pohrdají obyčejnými lidmi, smějí se těm různým buranům, nebo jak oni tomu říkají, samozřejmě pokládají to za něco totálně zpozdilé, asi se zachytili takové ty řeči o tom, těšíme se, až vymře tahle ta generace, až tihle ti lidé z venkova, musíme tam posílat ty studenty a musíme převychovat.
protože oni jsou tím méně cení. Já myslím, že každý z vás už na to někdy narazil v tisku. To je to ono. A ono to není věc jednoho nebo dvou. Já bych řekl, že mít tyhle ty názory je taková součást legitimace, abyste patřili tam do té vládnoucí vrstvy. A jestliže se vytvořila takováhle vládnoucí vrstva, v zásadě oddělená od zbytku společnosti, s vlastními obchody, hudebním vkusem a nevím čím, tak zcela logicky, nebo co je tam ještě podstatné, tahle ta vrstva, lidé v ní si udržují do značné míry svoje postavení na základě toho, že dokáží dobře řídit vztahy, intrikovat, dělat krásné powerpointové prezentace, zbuzovat dojem, mít si různé manažerské řeči a podobně. To dělají celé roky, umí to výborně, k tomu jsou školeni, fakt, že jsou k tomu vybíráni už od základní školy. Pokud by ale naše civilizace přijala tu výzvu a začala se bránit, tak většina vlastností těch lidí bude k nepoužití. A dokonce jejich charaktery, tak jak byly roky pěstovány, budou k nepoužití. To znamená, oni už nebudou nahoře. Nahoře budou úplně jiné typy lidí. Typy lidí, kteří dneska zakládají firmy a bojují s nějakou hoževnatostí o to, aby ty firmy přežily. Lidé, kteří dělají u nějakých bezpečnostních složek, možná nějací sportovci, ale prostě úplně jiné typy lidí. A je tedy dosa logické, že lidé z téhleté vrstvy mají za to, že začít se bránit vlastně není moc výhodné. Oni to tak neříkají přímo, říkají, že ten problém neexistuje, ale dělají všechno pro to, aby se nezměnila naše společnost tak, že byla, když to tak řeknu, ta obraně zaměřená společnost. A naopak to, k čemu směřují z těch prvních tří variant, které jsem říkal, stát se muslimem, nebo se podrobit, nebo klást odpor a jít do války, směřují jednoznačně k tomu podrobení. Ono by se dokonce možná dalo říct, že evropská civilizace, tak jak je teď nastavena, v České republice o něco méně než v Německu nebo Francii, ale tady to už vnímáme taky, úplně tak jakoby je dychtí po tom podrobit se. Stačí vám, aby se do města přistěhovala jedna, dvě islámské rodiny, přišli s nějakými nesmyslnými požadavky a úřady jim začnou ustupovat, začnou jim dávat zvláštní peníze, začne být nemyslitelné, chtít po nich, aby dodržovali naše zákony, nebo dokonce školní řády, nebo něco takového, a spoustu dalších věcí. Kromě toho, kde je taková masivní propaganda, která jde ve velkých sdělovacích prostředcích, jde na školách a jde všude možně, která říká, že ten islám je vlastně lepší, je vlastně kulturně nadřazený, v německé televizi už jsou takové krátké relace, jak konvertovat k islámu a jaké je to úžasné. V české televizi to zatím jako lehce objevuje, ale taky už se to objevuje. Já jsem vzal pro ukázku tuhle knihu Toulky minulosti světa. Taková celkem solidní kniha jakoby o historii. A čtete ty díly a je to všechno dobře a najednou se dostanete k islámu. A dočtete se tam například to, že džihád znamená typ modlitby, který občas je v zásadě výjimečně někým využit k válce. Ve skutečnosti v Koránu je slovo džihád zmíněno 100krát a z toho 98 zmínek se týká války a 2 zmínky se týkají té speciální modlitby. Přesto česká učebnice vám napíše, že džihád je typ modlitby. Cože? Jiný příklad ze stejné učebnice. Dozvíme se v ní například to, že Mohamed byl velmi oblíbený v Arábii kvůli své velkorysosti a kvůli tomu, jak nenásledně zacházel se svými protivníky. Z reálného Mohamedova životopisu, tak jak byl v 10. století oficiálně schválen, jak je dneska závazný pro všechny muslimy, když tak výpisky z něj jsou tam jedné z těch knih, co jsou na stolku, se říká, že Mohamed každých 6 měsíců v druhé části svého života, každých 6 týdnů vedl nějakou válku nebo bitvu. Jsou tam děsivé popisy, jak umučil své protivníky, co všechno s nimi dělal, jak po stovkách a tisících řezal hlavy, bral sexuální otrokyně. Je tam vlastně ten jeden děsivý případ, kdy vůdce toho kmene prostě v podstatě zaživa nebo upálil a tu ženu pak nutil, aby šla kolem toho zohaveného těla svého manžela a v zápětí na něj Mohamed sám zkonzumoval svoje nové manželství a tyhle ty všechny věci.
a v učebnici vám řeknou, byl znám svojí velkorysostí. Je to samozřejmě čistá lež. A je to o tom, připravujte se na podřízení, uvidíte, že to bude příjemné, uvidíte, že s vámi ti muslimové budou zacházet dobře, bude to paráda. Objevil se v souvislosti s tím taková dvě nová slova, která jsme neznali. První slovo zní islamofobie. Když se podíváte do 20 let staré literatury, nebo do ještě do 10 let staré literatury, do médií, nenajdete nikde slovo islamofobie. A víte, že nikdo z vás neslyšel slovo například buddhistofobie, nebo dokonce ani židofobie, nebo něco takového. A myslím antisemitismus, ale to je něco jiného. Protože islamofobie vyjadřuje postoj, který se odmítá podřídit nadvládě islámu. A tvrdí se, že tato islamofobie, toto odmítání podřídit se, je něco stejně odporné jako nacismus a vyvražování v koncentračních táborech a tyhle ty věci. Tak až to nedaleko. Ta snaha prostě podřízet za každou cenu je tam opravdu velice silná a velice šílená. Abych nemluvil moc dlouho, jenom zmíním, že ono to v tuto chvíli už není otázka jenom těch, řekněme, 3 až 5%, kteří žijí v těch sklobetonových palácích, ale že se daří poměrně efektivně zakládat taková, já bych řekl, centra lidí, kteří napodobují tenhle ten styl a přebírají názory té elity, že se daří zakládat všude možně po republice, v jednotlivých školách, v menších obcích a všude možně. K tomu také mimo jiné slouží dotace. Máte poměrně slušnou šanci, že si sáhnete na nějaké zajímavé peníze, dostanete grant na něco, když budete dobře napodobovat ty elity, jak oni to dělají, budete myslet stejně jako oni, budete veřejně vyjadřovat, že myslíte stejně jako oni a podobně. A co je podstatné, na každého jednoho člověka, který si na tu dotaci sáhne, je 10, 20, 30 dalších, kteří doufají, že také jednou budou mezi tu elitu patřit. A v době, kdy je těžké podnikat, kdy se všechno předělí centralizovaně, je to vlastně velice lákové, to je možná jediná možnost, jak se dostat nahoru a k dobrým penězům a k dobrému životnímu stylu. Co z toho vyplývá? Jaké jsou scénáře teď pro Českou republiku? Jeden scénář, který řeknu obyčejný, je zhruba takový, že se nezmění nic, bude situace pokračovat tak, jak se vyvíjela v posledních 10 letech. To znamená, budou tady růst nějaké mešity, bude to dál tak, že budou tam multikulturní centra, budou neziskovky, pedagogické fakulty budou fungovat tak, jako v posledních letech a všechno bude dál. Potom pravděpodobně ten bod, kdy překročíme jakoby ten nezvratný bod směrem k islamizaci, bude někdy před rokem 2040. Podle toho, co říká na základě statistických dat Centrum pro studium politického islámu, do toho roku 2040 pravděpodobně dosáhne místní islámská komunita takové síly, že už islamizace bude nezvratná. Ještě nikomu v dějinách se to nepodařilo otočit. To je ten normální scénář. Pak máme scénář pesimistický. O tom vám něco řekne Zdeněk Chytra. Ten v podstatě znamená, že budou ty globální pakty, které se teď chystají, nejen přijaty a budou uplatňovány. To není to též. Ono je možné, že ta smlouva bude přijatá a nikdo se ji neodváží reálně vymáhat, protože to bude tak strašné. Nicméně, pokud bude přijaty a vymáhány, tak to nebude rok 2040 a bude to otázka 1-2 let. Co tato země prostě může zmizet a islámská komunita nemůže být tak velká, že fakticky prostě můžeme zapomnout na cokoliv. A potom je třetí možnost, a to je ta, že Česká republika prodělá nějaký zlom a půjde cestou řekně Maďarska, které, jehož vláda si tuhletu hrozbu uvědomuje a jehož vláda, to je podstatné, s tím začala včas. Ti se mi zná, že dnešní rakouská vláda si to taky uvědomuje, dánská vláda taky a mnohé další, ale islámská komunita v jejich zemi už je tak silná, že je velmi nepravděpodobné, že by dosáhli trvalého zvratu. Maďarsko si toho všimlo včas. Možná Polsko si toho všimlo včas. Ale asi z evropských zemí nikdo další. Na tuhle tu změnu máme přibližně 10 let. Jinak se už to neotočí.
Takže ta situace v tuto chvíli není nějaká totálně zoufalá, protože 10 let je hodně, za to dobu se můžou vyměnit politické strany, může se stát cokoliv, nějaká prostě bezpečnostní hrozba se může naplnit, může se dojít k ekonomickému zhroucení, ke stovce dalších věcí, které si dneska ani neumím představit. A pokud to povede k té změně, a já čekám, a musela by to být radikální změna, pak se dá ještě Česká republika zachránit. Já tak jako na besedách mi některý lidi říkají s takovým jako pohodovým výrazem, no tak asi tam bude muset ty pohody nastavět, myšleno mezi námi a Německem. Ale mám pocit, že lidé k tomu mají takový postoj, jako že je to ještě jako v nějaké jako hodně vzdálené budoucnosti. Ale přitom to je ta situace, jako když máte tady spojené domy a sousedů v domě v plamenech, vám už tak jako doutnají trámy na té střeše, vidíte, že doutnají. A vy sedíte, pijete pivo a říkáte, asi to bude muset nějak časem oddělit ty domy, protože tak bychom vyhodili. A zatím ten oheň postupuje. To je dneska naše reálná situace. Chci taky říct, že je taková představa, že existuje nějaká záklopka nebo nějaká hladina násilí, které když bude dosaženo, tak lidé automaticky začnou klást odpor a vznikne nějaká revoluce nebo něco podobného. Nicméně příklady Švédska, Velké Británie a dalších zemí ukazují, že taková hladina není. Že je to naopak obráceně. Že pokud je překročena určitá mez, tak se ještě sníží lidová ochota klást odpor, nezvýší. Takže to nečekejme. Nicméně pořád, že jsme země, kde ta změna je možná a není to tak, že musela být do 3 měsíců. Máme na nějaké roky. A zkušenost máte ze západní zemí Evropy? To, co třeba dělo Centrum po 7 politického islámu, je, oni samozřejmě jednak berou západní Evropu, a jednak berou země, které byly v dějinách islamizovány, nevratně. A hledají takové věci třeba, jak, kolik tam roste mešit. Jo? Já mluvím o tom odporu, že ano, ano. Určitě měří, ano. Že ty lidi potom stagnují ještě více. Ano, to vidíme třeba klasicky Švédsko nebo Velká Británie. To jsou ty příklady, kdy se čekalo, říkalo se Vikingové a Britové, ti nikdy, ještě taková píseň, Britové nikdy nebudou otroci a podobně. A tam ty poměry jsou horší a horší. A naopak, čím jsou horší, tím více lidé bojí se mluvit jeden s druhým, jsou vystrašení, rozbití, občas někdo, nějaký jedinec nebo malá skupinka udělá nějaký zoufalý čin, ale to není žádná lidová revoluce a podaří se to snadno potlačit. A je to horší a horší, jsou vystrašenější a vystrašenější. Takže nejde to k té změně, je to naopak. Já sice beru, že jsou to jako Evropani, ale jsou to Anglice sobě, že jo? My jsme trošku vidění. Souhlas, jako sociolog můžu říct, ano, je možné, že Slovani budou reagovat jinak. Osobně v tom vlastně věřím, ale není to vyloučeno. Budou reagovat jinak. Dobrá, nechme to být, prosím, tohle, jo? To je to na druhé to. V každém případě, to, co je teď, si myslím, asi fakt úplně nejdůležitější, je zabránit přijetí těch a uplatňování těch globálních paktů. Protože to by znamenalo, že už nemáme 20 let, ale máme rok nebo půl roku nebo možná 2 roky. A že, jak jsem se koukal na přibližné výsledky senátních voleb, tak se zdá, že skoro ve všech případech vyhráli ti senátoři, kteří budou spíše nakloněni ten pakt schválit. Což není dobré, a je to pravděpodobně i důsledek toho, že se podařilo v médiích vyvolat takový dojem, že to vlastně neexistuje, není, že nemá smysl se tím zabývat, že jenom nějací, já nevím co, prostě nějaký krajně pravicoví aktivisté si něco vymýšlí. A jak řekl pan ministr vnitra v televizi, my to sice schválíme, ale to bude nezávazné. No jako proč by se kvůli tomu scházel parlament a senát a ministerstvo tomu dávalo tisíce hodin, aby schválil nějaký dokument, který je nezávazný. Také víte, že Maďarsko už to odmítlo a pár dnů poté, co to odmítlo, vlastně bylo podrobeno sankcím a ten tlak, že na ně velice tvrdí. Protože my vidíme jenom to, co se děje v Evropském parlamentu. A my nevidíme ty miliony dolarů, které jdou tamním neziskovkám, aby poškodili tamní vládu a aby se stala spousta dalších věcí. Ta země je opravdu pod tlakem, fakticky je proti ní vedena válka. Takže to je to, co jsem řekl. Nechci, aby to vyznělo, že ta situace je beznadějná. Beznadějná bude za 10-15 let možná. Nebo za 2 roky. Teď je ještě jenom těžká, teď ještě se dá něco dělat k otočení. A já, ještě ta otázka, už budu končit, poslední, kterou dostávám, co s tím může dělat normální člověk. Protože všichni lidé v téhle zemi vlastně většina ví, že to je nějak špatně, že by se s tím mělo něco dělat.
Ale co je to platné, když tam ti politici stejně mávají ruce úplně opačně a nikdo nic nedělá, nebo to ještě podporují. Já myslím, že jsou tady takové jako dvě cesty, které jsou obě špatné. Jedna je udělat nějaký rychlý zoufalý čin, který bude úplně k ničemu a člověk skončí ve vězení, nebo se zesměšní a to bude celé. Druhá špatná cesta je rezignovat. Je to prostě o tom pracovat, chystat si něco a hlavně se učit, pracovat na sobě. Jsem opravdu přesvědčený, že až najde ten čas na změnu, tak v téhle zemi buď to bude tisícovka lidí, kteří jsou nejen dobrý vlastenci, ale mají dobré organizační schopnosti, dobré analytické schopnosti, vědí o sobě, umí plánovat peníze a mají všechny tyhle ty věci, které potřebujete k vedení nějaké strategické změny. A zároveň mají to srdce, prostě tu lidovou intuici. A jestli tady těch lidí, dám tím na slovo, jestli tady těch lidí bude jenom 20, tak se to země prostě nemůže změnit. Jestli bude tisícovka, tak možná ano. Takže tak dávajte dobrý pozor, co vám řekne Zdeněk, protože ty věci jsou strašný. Ale nepropadejte depresi, pracujte na sobě, je to hrozně důležitý. A pracujte na sobě teď, za 10 let už bude pozdě. Milano, jedna otázka a potom Zdeněk. Já jsem se chtěla zeptat, když vlastně máme ten rok, dva, pokud se to přijme a navíc se to bude vymáhat, jak silná legální migrace se tedy v příštích roce očekává, pokud by to tedy všechno proběhlo. Na to odpovím potom já, protože... Tak zemku, rovnou možná si dám slovo. Dobře. Ještě jednou dobrý den. Já teda rovnou odpovím na tu otázku. Ty globální pakty, nebo na tvorbě a přijetí těch globálních paktů se členské státy OSN zavázaly už v září 2016 v takzvané New Yorkské deklaraci, kterou za nás, jako za Českou republiku, podepsal tehdy Bohuslav Sobotka. Taktéž se jednalo o takzvaně nezávaznou a právně nevymahatelnou politickou deklaraci nebo dohodu. Nicméně, tak jako globální pakty, i tato dohoda obsahuje spoustu odstavců, které obsahují formulaci zavazujeme se, přijmeme, přijímáme a tak dále. Sami globální pakty potom v těch svých preambulích také obsahují formulaci, která říká, že my jako členské státy OSN jsme se v New Yorkské deklaraci zavázali, přijali jsme New Yorkskou deklaraci jako závazek. Takže to jenom tak trošičku pro přiblížení k tomu, k té závaznosti a nezávaznosti. Já o tom budu mluvit potom ještě na konci, ale abych odpověděl na ten dotaz, a teď jsem ho zapomněl. Jak silná migrace legální se očekává tedy v příštím roce? Už ta New Yorkská deklarace, ve které se teda zavázaly ty členské státy OSN na přípravě a přijetí těch globálních paktů, tak už tam se hovoří o tom, že ty globální pakty by se měly začít plnit nejpozději na začátku roku 2019. A jakmile v podstatě se začnou plnit, tak můžeme očekávat silnou migraci, takzvaně, a to říkám teďkon, to říkám teď trošku s nadsázkou, takzvaně legální, nebo v rámci legální migrace. On totiž to u těch globálních paktů je jeden velký problém, na který právě upozornilo Maďarsko a upozorňují na to různé, řekněme, po celé Evropě teďkon aktivistické spolky, které protestují proti přijetí těch globálních paktů. A ty upozorňují na fakt, že v podstatě ty globální pakty jsou dva. Oni legalizují ilegální migraci. Já začnu tedy tímhle tím tématem, jak ty pakty tu ilegální migraci, nebo řekněme ty kriminální přechody přes hranice, jakým způsobem je legalizují. Globální pakty, říkal jsem, že jsou dva, jeden je globální pakt o uprchlících a ten se týká jenom osob, které mají podle mezinárodního práva, tedy ženevských konvencí, nárok na azyl.
A potom je globální pakt o bezpečné, řízené a pravidelné migraci, který je asi tak 10x obsáhlejší než ten uprchlický a samozřejmě ten je naprosto katastrofální svým obsahem a ten se týká jenom migrantů. Osob, které migrují, ale nemají vůbec žádný nárok na mezinárodní ochranu. A jak tyhle ty dokumenty, ty v podstatě obsahují postupy, v jakých případech a jak my se máme jako členský stát zachovat k uprchlíkům nebo k migrantům, řekněme v případě, že se nám třeba objeví na hranicích, ale pozor, i v případech, kdy oni se ještě do toho pohybu vůbec nedostali, kdy jsou ještě u sebe v podstatě doma. Já začnu teda, jak jsem říkal, těmi postupy, tý, řekněme, legalizace, tý ilegální migrace. Já vám to řeknu na příkladech, protože ty pakty jsou strašně obsáhlý, je to několik stovek stránek a to bychom tady byli asi do pozejtří. Nicméně, všichni víte, že pokud někdo, řekněme občan, mimo Evropskou unii překročí schengenské hranice, překročí je bez dokladu nebo překročí je prostě způsobem, který je mimo zákon, tak ji překročí kriminálně. A měl by být za to nějakým způsobem, řekněme, potrestán, nebo má nárok na to zažádat si o azyl. Každopádně je to mimo zákon. Globální pakt o migraci jasně říká, že členské státy se zavazují, že nebudou kriminalizovat přeshraniční přechody migrantů. To je třeba právě jeden ten dílek té legalizace, té ilegální migrace. Nebo ten globální pakt o migraci říká, že nebudou kriminalizovány záchranné a pátrací akce soukromých subjektů na moři a na souši. Samozřejmě řeč je o neziskových organizacích a určitě nebo možná jste zaslechli zprávy, že italská prokuratura minulý rok v podstatě řešila případy neziskových organizací, mezinárodních neziskových organizací a u některých z nich dokonce shledala, že tyto neziskové organizace spolupracují s pašeráky lidí. Samozřejmě příznivci těch globálních paktů říkají, ale vždyť ty globální pakty, oni přeci obsahují postupy, jak bojovat proti pašerákům lidí. Ano, na jednu stranu mají pravdu, ale ten způsob, jaký ty globální pakty nabízejí, v podstatě na věci jako takové vůbec nic nemění. Protože veškeré postupy a veškeré prostředky, které využívají právě ty ilegální nebo ty kriminální převaděčské skupiny, tak v podstatě přejdou do kompetence členských států OSN, neziskových organizací, dokonce i náboženských organizací a tak dále a tak dále. To znamená, že pokud ty bandy, když to řeknu úplně jednoduše, si nechali zaplatit za to, že někoho převezou z Afriky do Evropy, tak to bude pokračovat nadále. Akorát to bude pod taktovkou, řekněme UNHCR samozřejmě, a pod taktovkou Evropské unie. Jinak se nic nezmění. Konec konců, také proto se tomu globálnímu paktu o migraci říká globální pakt o bezpečné, řízené a pravidelné migraci. Protože samozřejmě ty další postupy hovoří o tom, že my jsme povinni převzít zodpovědnost
za blaho a za životy migrantů, kteří v podstatě migrují, a to po celou dobu ve všech fázích té migrace. To znamená u nich doma, během té cesty a u nás. A to všecko je postavené právě na lidských právech. Maďarský premiér, když Maďarsko odstupovalo od Newyorské deklarace a když Maďarsko teda odstoupilo i z příprav těch globálních paktů, tak řekl, že ty globální pakty v podstatě označují migraci jako lidské právo. Ono samozřejmě Všeobecná deklarace lidských práv OSN v článku 13 o migraci hovoří o tom, že každý má právo opustit svoji zem, jít do země jiné a z té jiné země se vrátit zpátky domů. Nicméně k tomuhle tomu bodu nebo článku 13 byly potom v OSN schváleny další a další a další dodatky a jeden z těch dodatků, který cituje mimo jiné Evropský parlament, o kterým bude taky řeč, protože ten hraje v globálních paktech naprosto zásadní a významnou úlohu, tak ten dodatek říká, že toto právo nesmí být závislé na délce trvání pobytu a na důvodech pobytu toho migranta. To znamená, že by v podstatě měl být, řekněme, ten migrant nevyhostitelný. Tohle je to lidský právo, ale to samozřejmě je to deklarace, takže každý stát ho přijme, ale nemusí na to, řekněme, uspůsobovat nějak svoje zákony, prostě ho implementuje tak, aby se shodovalo s těma vnitřníma právníma předpisama, jestli mi dobře rozumíte. Kdežto u těch globálních paktů je ten problém, že ty globální pakty přesně říkají, jak toto lidské právo, mimo jiné, protože ty globální pakty jsou ještě postavené na základech dalších lidských práv, jak toto lidské právo užívat. A v tom je právě ten problém. A to byl taky ten důvod, proč Maďaři od toho odstoupili. Američani ty od toho odstoupili z úplně jednoduchého důvodu a v podstatě velmi podobného jako Maďaři, protože oni, kdyby Američani přijali ten globální pakt o migraci, tak by museli zbourat ploty mezi Mexikem a samozřejmě museli by čelit náporu migrantů z Mexika do Spojených států. Takže pro ně by to znamenalo nepředstavitelnou, řekněme, migrační katastrofu. Maďaři ty byli na tom samozřejmě podobně, protože v roce 2015, když se valili 100 000 migrantů přes tu balkánskou stezku, tak oni něco podobného zažili na vlastní kůži. Já se dostanu teď k jednotlivým bodům těch globálních paktů, a když budete mít nějaký dotazy, tak mě přerušte a klidně se ptejte. Protože ty globální pakty jsou napsány takovou tou hodně úřednickou retorikou a já teda ty globální pakty sleduju už od vzniku té New Yorkské deklarace, protože ta New Yorkská deklarace, ona v podstatě vyšla téměř souběžně s Dublinem 4, který teda už je smetený ze stolu. A v podstatě já, protože sleduju všechno kolem té migrace, tak těch globálních pakt, tak ty globální pakty právě sleduju od těch zero drafts, od těch hrubých návrhů až po ty finální návrhy, které jsou teda konečný a které budou přijatý, teď myslím ten globální pakt o migraci 10. a 11. prosince v Maroku. Tak, ten globální pakt o uprchlících, k němu se ještě jednou vrátím,
Ten globální pakt o uprchlících má takový dvě, obsahuje takový dvě speciality. Za prvý hovoří o lidech, kteří opouští své domovy z důvodu chudoby a z důvodu klimatických změn. A v podstatě je zahrnuje do statusu uprchlíka. Protože ženevské konvence ty říkají, že uprchlík je ten, kdo utíká nebo opouští svůj domov z důvodu válečného konfliktu a nebo z politického pronásledování. A ten globální pakt o uprchlících to ještě rozšiřuje právě o tyhle ty dvě skupiny. To znamená, že v podstatě celý třetí svět chudý najednou budou všichni uprchlíci a budou mít právo na to žádat o azyl. To je jedna věc. A druhá věc, ten globální pakt o uprchlících samozřejmě obsahuje i kapitolu přesídlování. A to přesídlování, to funguje tak, a třeba v Německu už dlouhodobě, v Itálii taky, kdy prostě ty státy členský si pošlou letadla nebo lodě, nebo zajistí prostě transport osob určených UNHCR, řekněme v Africe, na Blízkém nebo Středním východě, a ten členský stát prostě se postará o ten transport, vezme si je k sobě a přesídlí je prostě na svý území. A teďkon je novinkou, to právě jsem četl včera, že Rakousko a Dánsko, tyhle ty dvě země poslaly přesidlovací programy a přesidlování jako takové kompletně k ledu, a to do doby, než bude vyřešena otázka hlídání schengenských hranic nebo ochrana schengenských hranic, protože ty v podstatě neexistují. A pokud tam byly dva důvody, ty hranice, a ještě jeden důvod tam byl, ten mi teď vypadl z hlavy a já se k tomu když tak vrátím. Ale tohle to byl právě ten nejdůležitější bod. A v podstatě oni to poslali k ledu a tím, že to poslali k ledu, tak poslali k ledu i ten globální pakt o uprchlících, který OSN přijala teďkon 25. září na půdě OSN, na tom summitu, co bylo. Pan Hamáček samozřejmě prohlašuje, že se nic nemění, že stejně všechno, co ty globální pakty obsahují, tak my už stejně všechno provádíme, že je to jenom politická deklarace, jenom takový, řekněme v uvozovkách, kamarádský poplácání po zádech. Ale to samozřejmě není pravda, protože my třeba podle našich zákonů lidi, kteří jsou chudí, nebo na ně dopadají klimatické změny, nebo si ve své zemi nemůžou najít, řekněme, kvalifikovanou práci, tak my je podle našich vnitřních předpisů neuznáváme jako uprchlíky. My je uznáváme jako migranty. Nicméně podle toho globálního paktu o uprchlících už je budeme muset jako uprchlíky uznat. A poskytovat jim samozřejmě v rámci toho tu speciální ochranu. Tak. Tak, velkým tématem, když se hovořilo ještě o Dublinu 4, což byl návrh nařízení Evropské komise, který teda byl smeten ze stolu, tak v tom Dublinu 4 se právě řešily povinné kvóty, které se nikomu nelíbily. A kromě těch povinných kvót na přerozdělování teda těch uprchlíků, tak obsahovaly i pokuty.
Nemá cenu to teďko rozebírat, protože Dublin 4 je ze stolu a nejdřív se tohleto téma bude otvírat až někdy v polovině příštího roku. Ale zajímavý je, že právě ty globální pakty obsahují přerozdělovací mechanismus. Ten přerozdělovací mechanismus tam není uveden nebo nazván jako kvóty nebo přerozdělovací mechanismus, ale je tam uveden nebo schován pod pojmem sdílení zátěže a zodpovědnosti. A ten přerozdělovací mechanismus funguje jednoduše. Já už jsem to tady trošku napověděl. UNHCR, respektive její agentura, která spadá teda přímo pod UNHCR, tak vybere vždycky z těch, řekněme, států afrických, středního a blízkého středního východu různý určitý skupiny lidí a určí, do jakých zemí se mají posílat a v jakým počtu. K tomu přesidlování ještě, my samozřejmě už přesidlovací program máme, ten tady funguje od roku 2015 a jmenuje se Národní program AMIF. Tento program, ale v rámci tohoto programu, protože je samozřejmě dobrovolný a nikdo nás do něj nutit nemůže, tak se přesídlí podle ministerstva vnitra zhruba 40 lidí ročně. Takže to je v podstatě ještě téměř zanedbatelné. Ale ten program tady máme a v těch globálních paktech se mimo jiné členské státy zavazují, že takovéto programy ještě více rozšíří, no a samozřejmě státy, které je nemají, tak si je mají prostě vytvořit. Tak. Takovou novinkou nebo zajímavostí, protože samozřejmě ty globální pakty byly vytvořeny v souvislosti s událostmi v roce 2015 a z toho se hodně čerpalo, tak takovou novinkou v těch globálních paktech je takzvané skupinové uznání statusu osob. To znamená, že pokud se vám na hranicích objeví, já nevím, třeba 10 000 migrantů, tak v roce 2015 víte, že byl obrovský problém, kdy se veřejně diskutovalo o tom, jestli to jsou uprchlíci nebo jestli to jsou migranti, nebo kolik z nich je uprchlíků, kolik migrantů. A samozřejmě tuto otázku bylo potřeba nějakým způsobem řešit. Takže tady to vzali teda opravdu šmahem. Tady OSN zkrátka vymyslelo, že pokud se takovýto lidé nebo takováto masa lidí objeví na hranicích, tak jistá nápomocná odborná skupina kapacit v oblasti azylu spadající pod UNHCR určí, že všichni jsou uprchlíci, anebo že všichni jsou migranti. Takže nám tím vlastně odpadá takovýto prošetřování, jste uprchlík, utek jste z války, nebo jste migrant a jako co tady chcete. Jo? Prostředkem nebo způsobem, jak sem dostat ty migranty, je v rámci slučování rodin. Slučování rodin teďkom probíhá samozřejmě, nebo na to mají nárok uprchlíci, kterým je poskytnut regulérní azyl, ne teda doplňková ochrana, která je omezená, já nevím, jak je to v České republice, ale v Německu vím, že je to na 3 roky. Ale opravdu regulérní azyl, že tady prostě můžou pobývat po dobu neurčitou. Těm je to slučování rodin teda přiznáno. Ten globální pakt o migraci už hovoří ale o tom, že pokud k nám sem přijde jeden migrant, tak my nejenom, že máme povinnost nově mu poskytnout takzvané základní zabezpečení, to znamená stravu, ubytování a zdravotní péči, ale my máme povinnost
musím dovést automaticky i celou jeho rodinu. To přesídlování potom teda nabere ještě větší takovej spád a rychlost. Protože, jak všichni víte, tak právě v těch nejchudších zemích, kterých se ty globální, vlastně v těch nejchudších zemích, ty lidé mají většinou nejpočetnější rodiny. Prostě to je fakt. To slučování rodin, to samozřejmě navýší několika i násobně krát ty fakticky přijímané osoby. Globální pakty se taky nějakým způsobem snaží řešit takzvanou návratovou politiku. Vyhošťování, dobrovolný návraty a tak dále. Globální pakty samozřejmě vůbec nepočítají s nějakým vyhošťováním, protože ta návratová politika je v nich postavená pouze na dvou pilířích. A to na dobrovolnosti a zásadě nenavracení. A co je zajímavé, tak ta dobrovolnost je zde, nebo zde platí i pro ty státy původů, ze kterých ty migranti sem, řekněme, přicházejí. Protože když ten stát řekne, no víte, ale my si je prostě vzít zpátky nechcem, tak my jsme povinni si je u sebe tady nechat. Ta návratová politika úzce souvisí i s dalším, bodem, a to je bezpečnost. Bezpečnost, samozřejmě, že v těch preambulích se taky píše o tom, že určité členské státy, OSN nebo Evropské unie, mají obavy bezpečnostní, sociální a tak dále, když budou přijímat migranty a uprchlíky. A tu bezpečnost v těch globálních paktech řeší úplně jednoduše. Pouze tak, že ty migranty zaregistrují, vezmou jim nějaké ty biometrické otisky nebo údaje a v podstatě je, řekněme, pošlou dál. Problém tady, a to je dlouhodobý problém, je ten, že spousta států, právě třeba i afrických, si vede buď to jenom částečné, nebo si vůbec nevede žádné údaje o svých obyvatelích. A proto je hrozně těžké prověřit ty osoby, které sem přicházejí. S tímhle tím vůbec globální pakty nikterak nepočítají nebo se tomu vůbec nevěnují. Takže v podstatě ta bezpečnost, když to řeknu jednoduše, otázka bezpečnosti začíná až prověřováním těch migrantů v podstatě jenom tím, že se jim sejmou, teda odeberou nějaký ty biometrický údaje. Ale to je ten bod nula. Ta historie se u nich prostě neskoumá. Tak, zajímavý je taky financování. A to se potom dostanu k těm postupům potom toho schvalování a toho, co vás zajímá, závazný, nezávazný a tak dále. Ty globální pakty samozřejmě uznávají, že ty náklady na ty záchranné akce a na podporu teda těch místních komunit, kde ti migranti žijí a kde trpí tím hladem, že jo, nebo těmi dopady klimatických změn, tak je postavené na takovém zvláštním způsobu, a to na způsobu, že jeden stát půjčí státu druhým. Protože v tom paktu totiž se píše, že stát, který hostí velký počet migrantů nebo uprchlíků,
tak když mu na to náhodou dojdou nebo nevystačí peníze, tak ty jiné členské státy teda jako poskytnou granty a nebo výhodné půjčky. Což je takovej novej, já jsem se o tom bavil zrovna včera nebo převčírem s jedním takovým šikovným studentem ekonomické fakulty a on teda říká, že no tak, že právě pod tím granty nebo pod tím slovem granty, že tam samozřejmě to může být o skupování dluhopisů a různých takovýchhle prostě různých machinací. Nicméně celá ta migrace je samozřejmě, nebo celá ta migrační politika a i ty globální pakty jsou hlavně o obrovském biznise. Protože já nevím, nevíte někdo, na jak to bylo vyčísleno, kolik těch miliard dostali, vydělali ty pašeráci za ty 3 roky? Jirko, nevíš? Nevíš, bylo to několik stovek miliard dolarů a samozřejmě to je obrovský lákadlo pro další zájmové skupiny. Tak, co já považuji za takovou největší, řekněme, katastrofu pro nás, vyjmuli teda teďkon z toho migranty a uprchlíky, co ty globální pakty obsahují, tak to je neuvěřitelná cenzura. A to, jak je popsána v těch globálních paktech a jak je popsána v usnesení o pokroku v iniciativách globálních paktů OSN, kterou tento dokument schválil Evropský parlament 18. dubna 2018, tak to nemá obdoby a to si myslím nemělo obdoby snad ani za minulýho režimu. Protože tam je to tak strašně rafinovaně napsaný a sepsaný do několika kapitol rozepsaný a do několika odstavců, že člověk to na první pohled opravdu, když to čtete, nemáte absolutně šanci na to přijít, jo? Ale tím, že já jsem ten rozbor opravdu dělal rok, tak já jsem si vytahoval ty různý témata právě z těch odstavců a člověk potom, když se to poskládá dohromady, tak mu z toho vyjde ten konečný obraz. Evropský parlament, já to řeknu jednoduše, Evropský parlament uznal migraci za přínosnou, a uznal teda, že jako je nějak problematická, ale že v podstatě jako je super skvělá a je velkým přínosem. V OSN se potom všechny členské státy shodly na tom, že je teda asi potřeba bojovat proti rasismu, projevům nenávisti, xenofobii, rasismu a všichni víte, co mám na mysli. Kdy opět v Evropském parlamentu se usnesli na tom, že je teda potřeba aby po přijetí těch globálních paktů bylo v médiích, nebo byly v médiích migrace a migranti. Já to mám právě napsané tady v tom letáku, já vám to z toho odcituju. Oni se samozřejmě ty státy členský zavazují v tom globálním paktu k šíření a shromažďování objektivních a jasných zpráv založených na důkazech o výhodách a výzvách migrace. A potírání šíření informací, které vytvářejí negativní vnímání migrantů. To znamená, že pokud budou přijaty globální pakty, tak v
všechno, co se vymyká tomuto světonázoru, který se vám teď přečetl, že teda migrace je výhodná a pozitivní, tak je považováno za projev teda nesnášenlivosti vůči migrantům, za projev xenofobie a rasismu. A ty globální pakty také říkají, že, nebo zavazují ty státy, že budou, nebo odtrhnou média, která by mluvila jinak, řekněme negativně, o těch migrantech a o migraci, takže jim znemožní přísun technických a finančních prostředků. V praxi by to mohlo fungovat úplně jednoduše, a to tak, že třeba všichni znáte televizi Barrandov, pana Soukupa, tak na základě tohodle z toho by mu klidně mohli okamžitě vzít licenci. Protože my se v tom prostě zavážeme, my se k tomuhle tomu přístupu prostě zavážeme těma globálníma paktama. Tam je to prostě jasně takhle definovaný. Známe ten soupis s dotazem. Ano. Jaká byla vlastně právní vymahatelnost těchto paktů stran mezinárodní soudní dvoru a podobně? To mě zajímá. Jo, to já se k tomu dostanu právě, já jsem to nechal až úplně nakonec, protože ono je to dost komplikovaný a samozřejmě, že oni ty pakty totiž to, nebo já se k tomu dostanu teď. Všeobecně takovýhle deklarace OSN jsou právně nevymahatelný a jsou nezávazný. V tom má pan Hamáček pravdu. Jenomže velkou roli tady hraje potom ten, pokud teda my to jako přijmeme, pokud my to přijmeme jako Česká republika, a dávám příklad na Istanbulské úmluvě, o které jste možná slyšeli, to je taky nezávazná deklarace nebo nezávazná úmluva, která je právně nevymahatelná. Jenomže najednou, jednoho krásného dne, není to tak dlouho, se u pana premiéra otevřely dveře do kanceláře, stálo tam 7 feministek z jedné neziskovky, já nevím, jak se jmenuje, a na tom nezáleží, a začali tam pana premiéra přesvědčovat o tom, že je potřeba tuto úmluvu ratifikovat. V momentě, kdy se ta úmluva ratifikuje, tak se stává závaznou a 100% vymahatelnou. Protože prostě ústava článek 10 hovoří jasně. A pan premiér i hned po té schůzce, protože byl v takovém asi době v rozpolžení, tak na Twitteru napsal, že měl teda tuhle schůzku, že to bylo moc příjemný, moc fajn a že děvčatům slíbil ratifikaci. Ta Istanbulská úmluva, znovu opakuji, byla už přijatá, ale pouze v té formě té nezávaznosti. Jo? Salámovou metodou. Je to přesně tak, je to salámová metoda a je to taková, řekněme, půle cesty. Jo? U těch globálních paktů my tady máme, samozřejmě je naprosto jasný a o tom nemusí vůbec nikdo pochybovat, že jakmile my přijmeme globální pakty, že se na vládě u pana premiéra nebo u kohokoliv jiného vlivného netrhnou dveře a nebudou tam chodit lobbysti a právě říkat, jak je potřeba ratifikovat a prostě přijmout tímto způsobem ty globální pakty. To je prostě obrovský, řekněme, obrovský riziko, protože jak jsem říkal, ta ratifikace, to je prostě absolutně postavený nejvýš a tam už potom není žádného kroku zpátky. Ale u těch globálních paktů my tady máme ještě jeden takový menší jiný problém. A to je právě Evropský parlament, nebo Evropská unie jako taková. Já jsem vám tady říkal, nebo jmenoval dokument, který byl teda schválený, přijatý Evropským parlamentem 18. dubna 2018.
A to je právě to usnesení o pokroku v iniciativách globálních paktů OSN, o uprchlících a migrantech, nebo o migrantech a uprchlících. To má strašně dlouhý název. A tímto dokumentem, nebo tímto usnesením se postupně Evropská unie snažila, a ona tu snahu má samozřejmě doteď, o ratifikaci těch globálních paktů na národních úrovních za všechny členské státy Evropské unie. To znamená, že Brusel by mohl tu ratifikaci provést bez nás. K tomu ale by potřebovali, aby se sešla Rada Evropské unie, to znamená ministři vnitra nebo zástupci těch členských států, a zvedli pro to ruku. To se samozřejmě nestalo, ale Evropský parlament tento odsouhlasil, tento přijal toto usnesení. A my tady máme jeden takovej drobný problém. Protože tím, že na jedné straně jsou to dokumenty OSN, které jsou právně nevymahatelné, ale na straně druhý Evropský parlament už přijal takovýhle usnesení, ve kterém mluví právě pouze o těch pozitivech migrace a o podpoře a vyzýváme všechny členské státy Evropské unie, aby odmítli nebo se postavili proti rozhodnutí států, který z těchto paktů odešli, samozřejmě tím mají na mysli Maďarsko a tak dále. Takže tím, že Evropský parlament toto schválil, tak v podstatě tím otevřel takový malý vrátka, protože v momentě, kdy my je nezávazně přijmeme, ty pakty, a to se netýká jenom nás, to se týká všech členských států Evropské unie teďkon. Ty mimo Evropskou unii jsou z tohohle, těch se to netýká. Tak pokud budou nějaký žaloby právě týkající se globálních paktů, a ono to zaznělo i v parlamentu, když tam jednali o těch paktech od jednoho poslance, tak samozřejmě, že se to dostane k Evropskému soudnímu dvoru a ten Evropský soudní dvůr, ten bude soudit, nebo ten bude teda ty rozsudky, nebo bude přihlížet právě k těmto nezávazným politickým deklaracím. Takže ano, oni jsou sice nezávazné, ale díky tomu, že právě Evropský parlament odsouhlasil tohleto usnesení, tak to dalo, řekněme, takovou tu páku těm neziskovkám nebo těm potenciálním prostě organizacím, které by chtěly, řekněme, se soudit a dožadovat tu vymahatelnost, tak tím dostali. Tímto usnesením dostali do ruky takovej ten bič nebo tu zbraň. To jsem se prosím dozvěděl teprve až včera jinak, protože já samozřejmě ten rozbor jsem sice zpracovával sám, ale já jsem ho konzultoval se spoustou lidí, a to jak z okruhu našeho parlamentu, tak i Evropského parlamentu. Takže já samozřejmě na tyhle ty věci si dávám velký pozor. A pro nás není, řekněme, takovýto nebezpečí toho, že by se to přímo ratifikovalo, protože to už si díky medializaci doufám, nebo si to myslím, že to už si teď jako nikdo na národní úrovni netroufne. Ratifikaci za všechny členské státy Evropská unie už také provést nemůže, ale zůstala tam právě tato škvíra přes ten Evropský soudní dvůr. Proto já říkám, evropský a globální pakty v žádném případě prostě nepřijímat. Tak, pochopili to tak nějak všichni, nebo? I ti vzadu. Ty jsi vzadu. Jestli můžu se zeptat, kolik teda příští roky máme očekávat a co to každýho z nás bude stát? Tak, to jsou právě ještě ty povinnosti, kterými vůči těm migrantům budeme mít. Já tě hned pustím ke slovu.
My se zavazujeme, jak jsem říkal, jim poskytnout ty základní služby. To znamená, jakmile sem přijde migrant, tak my mu budeme povinni zajistit ubytování, stravu a zdravotnictví. A pozor, tomu zdravotnictví ta se věnuje, ty pakty se tomu věnují trošičku hlouběji, protože ty dokonce vyzývají ty členské státy OSN, aby navýšili kapacity zdravotního personálu právě kvůli migrantům, kteří sem přijdou, a aby navýšili i finanční odvody do zdravotnictví. Takže to je jedna věc. Samozřejmě třeba například ten globální pakt o uprchlících, ten zase obsahuje v rámci toho přístupu k těm uprchlíkům, že by je ty členské státy měly integrovat takovým způsobem, že by z uprchlíků měli jim dávat zaměstnání ve školách jako kantoři a různý takovýhle věci. Já tady mám ještě pár bodů jenom. A těch 800 euro tak pět budou dostávat? Já nevím, kolik oni budou dostávat, ale každopádně se o ně budeme muset prostě postarat. My je nebudeme moct vyhostit. My dokonce nebudeme už moct, kdyby náhodou jich přišlo hodně a my bychom věděli, bylo by jasný, že to jsou lidi, kteří absolutně nemají nárok na žádnou mezinárodní ochranu. Tak teďkon, teoreticky, bychom je mohli všechny vzít, kdyby jich tam přišlo 2000 a všechny je poslat šmahem domů. Podle těch globálních paktů už nesmíme, protože ty pakty zakazují hromadné vyhošťování. Teďkon vy jste určitě, nebo možná jste zaslechli teďkon příběh toho kamionáka českého z té Francie, jak se mu tam v Kale prostě vloupali nějak do toho chlaďáku, do toho kamionu, on je převezl do té Francie, tam je chytli policajti a co udělali? Zavřeli. Dali ho do vazby a toho kamionáka, co jel za ním, toho Nizozemce, tak toho pustili. S odůvodněním, že ten český kamionák, že pochází z nedůvěryhodný xenofobní země, no tak přeci oni ho nebudou nikde nahánět. Takže teď chudák sedí ve vazbě. Samozřejmě tyhle ty případy, na jednu stranu ty globální pakty řeší tak, že by neměly být kriminalizováni takovýto lidé, kteří nevědomky převezou ty migranty. Ale s dodatkem, že ani ti migranti už nesmí být kriminalizováni za to, že takovýmto způsobem tedy ilegálně překročili hranice. To je to, o čem jsem mluvil, že prostě oni nesmí být kriminalizováni za to, že překračují státní hranice cizího státu. A já, abych už nemluvil dlouho, tak já vám tady poslední kapitolku, a to jsou další výhody pro migranty, tak například. Ty globální pakty, ty se nesnaží zamezit, stlumit nebo zabránit migraci. Ty globální pakty naopak k té migraci vyzývají a v rámci toho teda se budou vytvářet vícejazyčné informační kampaně přímo pro ty migranty, aby věděli, jak využít ty bezpečný, řádný a pravidelný migrace nastavený podle těch globálních paktů. Což je naprosto skandální. To je prostě, to je něco neuvěřitelného. Pracovní smlouvy a další dokumenty my budeme povinni těm migrantům vystavovat v jazyce, kterému oni rozumí. To znamená, my se jim budeme muset tím takhle jako přizpůsobit. Ale tak to je to nejmenší. My se musíme pochybit, my to tady v Brně máme teda. Úřad, kde přímo arabsky se mluví. Ovšem pozor, teď přijde to lepší. Oni když budou chtít podnikat, tak my jsme povinni pro ně udělat nejenom programy, ale dokonce jim i poskytnout prvotní kapitál pro jejich podnikání. Dokáže si někdo z vás představit, že by přišel na úřad, na finančák a řekl, já si chci otevřít reštiku, tak mi dejte na to prachy?
Tak tohleto pro ně bude. Irak v Německu tohleto jako běží, to je běžný. Tam ten prvotní kapitál oni dostávají. O těch přechodech hranic jsem hovořil. A další věc, detence. Všichni víte, že pokud přijdou migranti, nebo je chytne dodávku policie, vysypou se z ní migranti, tak jdou kam, jdou i hned do detence. Tohle to taky už nebude tak úplně jednoduchý, protože samozřejmě tam se to bude muset posuzovat. Tam se to bude muset posuzovat jednotlivě, případ od případu, a ta detence je tak, jak popisuje globální pakt, nežádoucí, že by tedy měli být jako volní. No a o těch základních službách poskytnutí, o tom jsem již hovořil. A samozřejmě, tady se někdo ptal na ty sociální dávky, tak jak lze poskytnout služby. Asi těžko bude úřednice z imigračního chodit s nákupama, s igelitkama k těm migrantům domů, takže jasný, že jim na tu stravu a na tyhle ty další výlohy budou poskytovány sociální dávky. To je prostě, i když to tam přímo takhle není napsané, tak je to prostě jasný, tam to ani jinak dělat nejde. Takže to je zhruba jenom k těm globálním paktům a můžete se ptát na cokoliv. Já jenom doplním, tady se má otázka o počtech, protože ona je furt taková naivní představa, tak jsem přijde 400 tisíc lidí, nebo katastroficky 800 tisíc, no milion. To si prostě dokáže představit, byla by to hrůza, ale ono je to tak, že pokud nějaká neziskovka dokáže přesvědčit, já nevím, 50 milionů Nigerijců, aby chtěli do České republiky, tak máme povinnost vzít 50 milionů Nigerijců. Kdyby vzali 70 milionů, tak 70 milionů. Není tam žádná hranice, absolutně žádná hranice. To je jedna z těch hrůzných věcí, jak je to je zapsáno. Já k tomu doplním ještě dvě věci. Jednu Zdeněk říkal, ale ona to možná nezaznělo, nebo nemusí být jasné. A sice, v rámci českého právního řádu je to tak, že mezinárodní smlouva má přednost. To znamená, pokud bude v České republice s českým parlamentem a senátem schválen zákon, který by s tím byl v rozporu, tak ten zákon prostě neplatí. Tohle je silnější. To je jedna věc. A druhá věc, je dobré si uvědomit to, co se tady stalo za těch posledních 10-12 let, a sice, že v téhle zemi už existuje poměrně silná infrastruktura pro islamizaci. Je tady síť mešit, ty mešity s výjimkou jedné jsou v podstatě řízeny ze Saudské Arábie, to znamená, je tam hlásán ten nejradikálnější islám, jaký lze vůbec na celém světě najít, ta nejsilnější verze. Víte, že teď nedávno proskočilo, a to bylo i v mainstreamovém tisku, že v pražské mešitě byla teroristická buňka a že vedení mešity o tom vědělo, že tam je ta teroristická buňka a nic s tím nedělalo a nikde to nehlásilo. To je pro představu, jaká panuje atmosféra v těch mešitách. To znamená, že i lidé, kteří v podstatě třeba ve své zemi nejsou nějak radikálně naladěni a jdou jenom za lepším životem nebo jenom za bohatstvím, se dostanou do země, kde už jsou připraveny takové mešity, aby se jim věnovali, aby je patřičně rychle radikalizovali. To samé se týká sítě těch různých malých komunit, kolem kvabáren a podobně. A co je další podstatná věc, v téhle zemi už proběhly první procesy proti lidem, kteří se snaží vymáhat české právo nebo český právní řád nebo české předpisy, pokud jsou v rozporu se šárií. Ten nejznámější případ je pražská zdravotní škola, ale to není zdaleka jediný takový případ. A to možná víte, tam ta paní ředitelka chtěla jenom takové ty opravdu nejzákladnější věci ze školního řádu aplikovat i na muslimské studentky. Ano, přesně tak, paní Ivana Kohoutová. A ona nakonec vyhrála ty soudy, nebo vypadá to, že je vyhraje. Ale 4 roky vláčeli po všech možných soudech, desítky různých inspekcí speciálních musela absolvovat, v podstatě zničil kus života. A to je vlastně silné varování pro všechny ředitele škol, pro všechny starosty, místní úřady, všechny možné organizace. Podívejte se, co se stane s tím, kdo se postaví na odpor. Takže máme ještě takovou poměrně nevýhodnou situaci. Nejen, že tady hrozí ta záplava, ale v situaci, kdy je připravena infrastruktura, řekněme, pomáhat těm nově příchozím. A zase se dostáváme k tomu, co říká islám a co řekl Mohamed. Dvě kategorie obyvatel. Jedna, to jsou ti, kdo mohou všechno,
nemohou být odsunuti, zákon je pro ně platí jenom částečně, když chtějí podnikat, tak stát jim dá peníze na to podnikání. A pak ta druhá kategorie, to jsou ti nevěřící, kteří jsou od toho, aby se tomu podřídili, aby to všechno platili, aby na to pracovali. Protože, pojďme to říká také islám, jde o to motivovat všechny lidi k tomu, aby se stali muslimy. To znamená vytvořit těm druhým takové podmínky, že to bude nesnesitelné a nakonec ještě rádi se k té islámské obci přidají. Takové to, konec konců ty země, které byly islamizovány, ty tím prošly, to je to, co se teď děje ve Švédsku a co už je hodně daleko v Německu a jinde. Takže takhle to dává celý smysl. Zdenku, prosím. Jižní Morava je specifická v tom, že v podstatě my tady máme klimatické změny a vysýcháme. Nic se v podstatě proti tomu nedělá. Jo? A já vím, že třeba na jihu Evropy už tam vůbec ani turisty neberou, protože jim berou vodu, že oni sami nemají pro sebe a ti turisti jim to berou. A jestli s tou Jižní Moravou se něco neudělá, nebo s Jihomoravským krajem, tak je v podstatě my jsme taky tady bez vody. A že by byla voda na příděle, to jako není nereálný. Jo? Že stylu Izraele a podobně, Kalifornie, Africké republice a dalších amerických státech, tam už je voda na příděl, tam dokonce mají nějaké hlídky, suché hlídky, které hlídají, aby lidi nekropili zahrádky, neumývali auta a podobně. Takže kolik nám jo. Tady se jich dají. Prosím. Pardon, já jsem se dočetl časopisu Šifra Milana Vidláka, který vydává ten časopis, můžu doporučit, tam je dost alternativních informací, které v mainstreamu nejsou. Že v některých zemích právě na jihu Evropy, tak že naopak proto, aby tam ty turisti nebyli, tak dostávají ti provozovatelé těch hotelů dotace. Je to podobné jako tady u nás, aby se nepěstovalo, tak dostávají zemědělci nebo tyhle ty dotace. Dotace na to, aby tam nebyli turisti, aby ty hotely byly prázdné. Tak je to tam teda napsané. Jinak teda mám tady, protože to běží živě, tak tady mám několik otázek od diváků, kteří se diví živě, jestli můžu teda jich pár položit. Já bych jenom dokončil ty pakty, ještě jsem zapomněl na jednu naprosto zásadní maličkost, ale naprosto zásadní. Ty pakty, ty hlavně a zásadně propagují, protlačují a zasazují, v podstatě my to s tím přijímáme, nejenom teda ty změny, ty migrační a azylové politiky, ale taky multikulturalismus a genderovou ideologii. Protože oba ty pakty jsou toho plné. A my budeme, nebo my se zavazujeme přijetím těch paktů i přijmout kulturu a ty jejich hodnoty těch migrantů v podstatě z těch zemí, ze kterých přicházejí. Což znamená, že my budeme muset přijmout i šariu. Tak. Jinak zase pro dokreslení, v České republice už více než 10 let funguje první šaria soud. To znamená, tady je to na to připraveno, akorát, že prostě teď to bude dramaticky více aplikováno, pokud si pak ty projdou. Takže ty otázky, prosím. Tak otázka pana Hampla. Proč proti islamizaci nezakročí katolická církev? Tak, tohle to je dobrá otázka a myslím si, že vrtá v hlavě mnoha lidem. Protože katolická církev v postaletí byla takovou, řekněme, základnou odporu evropské civilizace proti tomu, co je zvenku a úplně se otočila. A teď je možná to mít spoustu teorií. Můj názor je ten, že v zásadě, tak jak jsem mluvil o tom rozdělení na takovou tu uzovskou skupinu těch papalášů nahoře, a té nové aristokracie, těch různých manažerů a šéfů politických stran a neziskovkářů a vybraných novinářů. Takže tohle to stejné rozdělení prochází i církvemi. Jestliže je církev dost velká a dost strukturovaná, tak ta církevní byrokracie vlastně nakonec je stejně oddělená od normálních věřících, jako řekněme prostě vedení politické strany od normálních voličů. To znamená, také už tam jsou sami pro sebe. A ona je samozřejmě tendence, aby se ty elity navzájem kamarádily. To znamená vedení církví, že se kamarádí s vedením neziskovek, s vedením velkých politických stran, s vedením bank, s nejvyšší médii a společně vytváří takovou jednou skupinu se stejnými názory, navzájem se v tom posilují, navzájem se budují a co je pak velmi podstatné, mají kanály na to, aby tu ideologii, která u nich vzniká a je pěstována, jednostranně tlačili dolů. Není tam interakce nahoru dolů, ale je to ze zhora dolů.
tím pádem ta katolická církev, která je taková hodně centralizovaná, je tomu náchylná. Ale ono, když vidíme třeba luteránské církve v severní Evropě, které jsou taky centralizované, taky mají to vedení, které je řekně oddělené od věrových věřících, máme tam úplně ten stejný obraz. Takže bych to nevyčítal jenom katolíkům, ono obecně se to týká teď evropských církví skoro všech. Jasně. Tak zde otázky jsou teda už na Zdeňka Chytru. Pan Pasovský se ptal, zda se již ví, zda globální pakty budou podepisovat jednotlivé země, to znamená například pan Hamáček, nebo to bude podepisovat Evropská komise za všechny státy Unie? Ne, Evropská komise to právě podepsat nemůže, protože nedošlo k tomu hlasování té Rady Evropské unie. Jo, tam to prošlo jenom tím Evropským parlamentem, takže tam ne. A přijímat ty státy, ten globální pakt o migraci budou toho 10.11. 10. Jasně. Jestli můžu ještě já dotaz k tomu, to, že teď se mluví o tom, že by Maďarsko bylo zbaveno hlasovacích práv, není to právě krok k tomu, aby se to mohlo bez Maďarska protlačit? V Evropské unii? Ano. Tam už se nic dělat, tam už se dělat nebude nic. A to hlasování, a to vlastně tomu hlasování toho ten Evropský parlament hlasoval 18. dubna. Ještě předtím, než se rozjela ta mašinérie s tím Maďarskem. Takže tam si to nemyslím. Jo. Tam by to nemělo mít žádnou souvislost. Jenom ještě, jestli dovolíš, lidi se hodně ptají na čísla, kolik migrantů nám sem pošlou, kolik jich budeme přijímat. Ty počty se nikde neuvádějí. OSN pouze uvádí počty celkový, protože samozřejmě ty globální pakty, jak jsem říkal, tak jsou postavený na té solidaritě a na tom sdílení zodpovědnosti, že si to prostě budou dělit mezi sebe, ty migranty. Takže tam ty počty oni ani jako přesně určit nemůžou. Ale co oni třeba například určili, to se nepíše v paktech, ale to zase píše OSN na svých stránkách, že do roku 2021 chtějí vlastně přesídlit všechny uprchlíky z Jordánska, z Libye a z Turecka do Evropy. Dohromady je to nějakých 6,7 milionů lidí. Jo? Takže tenhle ten počet v rámci teda minimálně toho přesidlování můžeme říct, že OSN prostě chce přes 6 milionů lidí do roku 2021 přesídlit do Evropy. Kolik z toho připadne eventuálně na nás, těžko říct. Těžko říct, protože já nevím, jak oni si tam určují ty kvóty UNHCR s tou svojí azylovou agenturou, pod kterou to spadá. HDP, což my máme dobrý teďka. No, podle výše ano, to si správně, ono je to podobně právě tam odůvodněné, jako byly ty, jako to bylo v tom Dublinu, že tam je to samozřejmě podle výše HDP, podle počtu obyvatel, podle velikosti země, ale to stejně nehraje roli, protože tady je zásadní to, jestli tady budou nebo nebudou, a jestli tady budou, tak jich tady bude tak nebo tak hodně, protože ty globální pakty se týkají celého třetího chudého světa. Ta paní Stecherová jednoduchou otázku, jestli Zdeňku budeš na televize Barrandov. Jiří. Takže jestli na tuto otázku můžu teda doplnit, takže co se týče televize Barrandov, pana Soukupa, tak je to v jednání. Teďka jsem poslal na patřičná místa kontaktní údaje na Zdeňka Chytru a je velice pravděpodobné, že tam Zdeněk Chytra v nějaké dohledné době určitě vystoupí a promluví právě o problémech těchto globálních paktů, takže tak. Ať tam nezou pana Štěpánka. Dlouho. Víte, já bych hrozně chtěl, já bych si to opravdu přál, sednout si do toho studia naproti panu Hamáčkovi. Opravdu to chci, protože já když jsem ho slyšel několikrát ve sněmovně, jak v televizi, jak on se vyjadřuje k těm globálním paktům, tak já myslím, že on by potřeboval právě trošičku poinformovat, co v těch paktech doopravdy je, protože já se obávám, že on o tom vůbec nic neví. Mimochodem, ty pakty, na jejich tvorbě se
on, pan Hamáček v parlamentu řekl, vždyť my jsme se na nich taky podíleli, my jsme je taky spolu vytvářeli. Tak ty pakty vytvářely hlavně neziskové organizace, UNHCR samozřejmě, to tam mělo takovou tu hlavní roli, IOM, to je Mezinárodní organizace pro migraci, a náboženský organizace, a potom takzvaná veřejná společnost, pod kterou se právě skrývají ty neziskovky. Jo, oni někde je tam nazývají vysloveně neziskovky, ale takhle strašně malinko, ale občanská veřejnost, tak to máte tam úplně všude a lze se tam právě dočíst, že právě ta občanská veřejnost jsou ty neziskovky. Tak já si myslím, že pana Hamáčka si můžeme vyzkoušet, když je tady teda pro lidi. No. Ty jej tedy vyzýváš k veřejné debatě na některých z televizí, dalo by se říct. Pokud se to nepodaří, některá z televizí to nebude chtít zprostředkovat, tak to zprostředkuji já, co by jiné médium, jako alternativní médium. Kam tímto tedy zveme tebe, Zdeňku, a pana Hamáčka k nestříhané diskuzi. No, pan Hamáček toto video dostane do svého e-mailu, bude s tím kontaktován. Samozřejmě neodpovědět je také odpověď, tak uvidíme, jak se na to zacítí. Výzva tady je, populace o to evidentně zájem má. Uvidíme, jak se k tomu postaví. Mě jedno, kde se s panem Hamáčkem sejdu, ale opravdu bych s ním chtěl mluvit. Tak paní, to, ano? Pak se tady ještě paní Topičová, dvě otázky. Jak se vyjádřili poslanci k tebou jim předaným informacím o globálních paktech? Tak, paní poslankyně od Pirátů, nevím, jak se jmenuje. Balcerová. Tak ta mi napsala, že opravdu žádní zlí lidé, kteří by chtěli zničit Evropu, nejsou, a kdyby byli, tak že se nemusím bát, že by byla první, kdo by se proti ním postavil, a že alternativu, že by se mělo střílet do migrantů, nepodporuje. Naprosto scestná prostě odpověď. A jeden poslanec, já nechci jmenovat, ale jeden poslanec, to je právě tady, jak mám tu zpracovanou ten rozbor těch paktů, tak já jsem to posílal všem poslancům ten den před tím jednáním v té poslanecké sněmovně a jeden poslanec ho tam v té sněmovně přečetl od začátku až úplně do konce, což mi udělal radost, ne kvůli mě, protože mě to je jedno, ale protože tím strašně rozčílil právě pana Hamáčka. On totiž to potom vystoupení tam úplně začal vyskakovat a říkat, že to není pravda, že jsou nezávazný a že tady nikdo žádnou masovou migraci nechce a že vůbec nic takového ty pakty neobsahují. Samozřejmě ta rozborová zpráva obsahuje odkazy na odstavce, kde se k jednotlivým těm tématům ty pakty vyjadřují. Takže to mi udělalo radost. No, jsem teď trochu škodolibej, ale opravdu ano. A jiní poslanci tady nic? Jiní poslanci nic. Dobře, druhá otázka. Zda jsi se setkal ve slíbené schůzce již s Andrejem Babišem? Ne, nesetkal. Nesetkal a nebudu se k tomu vyjádřit. Dobře. A poslední otázka, paní Hubená. Zda jsou ty pakty již podepsané nebo ratifikované, nevím, jak to myslela. Ne. To ještě nejsou. Ne. Zásadní a rozhodující datum je 10. a 11. prosince. OSN teď 25. září přijalo ten pakt o migraci, což je samozřejmě špatný, ale není to úplně žádná katastrofa, protože ten pakt o té migraci stejně bez toho paktu o těch uprchlících, bez toho paktu o té migraci, který se bude schvalovat až nebo přijímat až v tom prosinci, tak se stejně nemůže plnit. Takže pro nás je zásadní to datum to prosincový. Dobře, a do té doby ještě se toho bude hodně dít. V tu chvíli je to z dotazy živého vysílání vše, pokud budou nějaké další dotazy, tak. Jo. Tak. Můžu se zeptat, co můžou dělat obyčejní lidé pro to, aby eventuálně udělali něco pro to, aby se ty globální pakty nepřijaly? Nějaká petice, dopisy, cokoliv? Petice jsou. My samozřejmě máme tady letáky, který jsme nechali vytisknout. Vám potom si je můžete vzít. Ale víte, co funguje úplně nejlíp?
úplně ne, a nemusí proto nikdo zvednout ani zadek od gauče. Nejlíp funguje ne Facebook, ale Twitter. Protože Twitter je, tam jsou všichni politici a je to prostě taková sociální platforma, kterou oni využívají, oni úplně milujou. A je tam vlastně, řekněme, hodně zastoupená třeba ta protistrana naše, jako jo, názorová. A úplně výborně funguje je bombardovat ty jejich profily na Twitteru. To oni jsou z toho úplně šílený. A můžu vám říct, že to mám osobně vyzkoušený a to právě ve spojitosti s marrakešskou politickou deklarací. A že to funguje naprosto, naprosto geniálně. Protože na tom Twitteru oni mají ty svoje příznivce. A ty příznivci, kterým tam tak říkajíc je, já jsem chtěl říct něco jiného, ale vyzývají je do nebes. A když jim tam lidi začnou masově psát, nebo hodně psát, proč jste podepsali Marrakeš, proč jste to přijali, proč, tak oni si toho samozřejmě všimnou i ty jejich, co je prostě milujou, a začnou se je na to ptát taky. A začnou je bombardovat. A samozřejmě jim nezůstane potom nic jiného, než aby se o tom minimálně začali zajímat. Protože není žádným tajemstvím, že právě v otázkách mezinárodních smluv, deklarací a tohohle z toho ty politici, oni to vůbec nečtou. Oni to jenom dostanou, schválej to, jedou se někam nažrát na nějakou žranici pro bohatý, poplácat se po zádech a podepsat a jedou pryč. Je to vůbec nezajímá. Takže tohleto je takovej, řekněme, nejjednodušší způsob, jak se tomu, co pro to dělat. No a potom jsou ty další, že jo, psát jim, dávat ty informace dál, to prostě je na každýho možnostech, já nemůžu dávat tedy nějaký návody, no. Říkám, my jsme udělali letáky, my jsme na to udělali veřejné shromáždění, děláme na to tyhle ty besedy a prostě víc udělat nemůžeme. To se musí lidi zapojit takhle sami. Tak, tamhle pán se chtěl něco zeptat. Já jsem se chtěl zeptat pána Hapla. No. Jak to vypadá jako na akademické půdě? Protože třeba z hlavních médií to vypadá, že celá akademická obec by zachránila celý svět. Jo, před globálníma problémama, před náma buránama, pak je tady teda podle těch hlavních médií pár akademiků, takových exotů, jako jste ví, a já nevím, třeba pan Keller a spol. Jestli skutečně tohle jako odpovídá tomu obrazu na té akademické scéně, nebo jestli je tam víc rozumných, kteří nejsou vidět. Já bych řekl takhle, v tuto chvíli se mi zdá, že nechci mluvit za všechny vysoké školy, ale minimálně humanitní vysoké školy jsou výrazně rozděleny generačně. Lidé, řekněme, nad 40 let nebo nad 45 let, nechci říct, že to jsou nějací nacionalisté nebo nějací horoví vlastenci, ale minimálně to jsou lidé schopní normálně používat rozum, přemýšlet, mají nějaké, zastavují nějaké zásady rozumné debaty, chtějí, aby tam byla trochu svobodná diskuze a tak dále. Lidé, kteří mi, abych řekl, do 30, takový ti studenti doktorandského studia, mladí učitelé a podobně, ti jsou na českých vysokých školách pravděpodobně dneska stejně radikální, jako nějací studentský extremisti někde v Berkeley nebo na těch amerických školách. V tom už není žádný rozdíl. A ono je to každý rok vidět, jak pár lidí odejde do důchodu a nastoupí tam pár těch mladých, jak se posune atmosféra na těch školách, a to i třeba s tím, že potom nějakým dalším lidem nejsou prodlouženy smlouvy, protože ti starší, kteří nad nimi drželi ochrannou ruku, už jsou pryč. Takže ty školy se postupně čistí a čistí se ve smyslu, já bych řekl, ten vzorec je hodně podobný jako začátkem 50. let, kdy přicházeli ti radikální studenti a vyhazovali ty učitele, kteří měli 30-40 let praxe, a pokud je nevyhazovali, tak ti učitelé se třásli strachy, aby ten student, aby si ho nevyhlídl a neprovedl mu něco. A ten trend pokračuje, je to funk stejný, nevidíte nějaký? Ne, jako, mění se to k horšímu, aspoň tedy ty humanitní školy. Komentář pana doktora s tím, že když se podíváte na výzvy pro financování akademické obce z Evropské unie, protože momentálně tzv. Horizon 2020, 8. rámec, 9. rámec, tak tam je obrovská rozpočtová kapitola, která se vyložně
věnuje migraci jako panevropskému tématu. To znamená, tam jsou vyložené rozpočtové kapitoly a rozpočtové výzvy na plánování projektu. Cílem je tady řešit ty integrační projekty, řešit na to, řešit to, jak řekněme, provést jakou inkluzi, když to tak řekne, za evropské společnosti, protože naopak, aby ten akademik uspěl, to v podstatě si musí obdržet peníze přímo z Bruselu, aby se dostal do těch panevropských publikačních pozorcí, z toho dostat tzv. H-index publikační, akademická, nespíš nějaký postup na docenta a profesora. Takže chtěnek je ten humanitně orientovaný vědecký pracovník, musí tyto názory v podstatě sledovat, aby se vůbec šál na peníze a šál do toho na profesora. A pak to znamená, že skončí v tom akademickém prostředí. Jo, že skončí v tom prostředí, dobré. Konec konců, já na žádné vysoké škole nepřednáším a třeba profesor Keller mi říkal, že i on už je rád, že brzo půjde do důchodu, protože i on jako vyhlášená postava, dnes asi nejznámější český sociolog, vnímá, že v tom prostředí už je v podstatě nežádoucí. A já bych mohl mluvit o řadě lidí, kteří jsou o tom akademicky od týdu lépe než já, mají docentské nebo profesorské tituly a byli v podstatě odsunuti stranou. Jestli můžu, ještě pan Slíva, zase živého vysílání, si přeje sdělit něco pozitivního. A pak je tady otázka, jestli víte, jak to třeba zvládá prezident Trump, pán zdraví ze Spojených států, asi tam žije. Tak, jak to zvládá prezident Trump? Pokud vím, tam se teď chystají volby do kongresu a do senátu, zdá se, že republikáni na tom nejsou, aspoň v výzkumech, úplně dobře. A tak jak já aspoň tomu rozumím, tak jak čtu dlouhodobě tu situaci a dívám se na ty různé grafy, tam to jádro současných Trumpových problémů je právě migrace. Prezident Trump byl zvolen primárně na základě slibu, že postaví zeď a tvrdě zastaví migraci. Jenže ti lidé, kteří mu pomáhali vést tu kampaň a kteří s ním byli v té první vlně, už vesměs v jeho štábu nejsou. Místo nich tam nastoupili takový ti umírnění konzervativci, možná odpovídající té české ODS, pro které jsou priorita daně a podobné věci, ale tu migraci vnímají jako velmi složitou, že kdyby se měla migrace příliš omezit, že by to nějak poškodilo lidská práva, nebo já nevím co, a prostě nechce se mu to vrtat. To znamená, zeď ještě nejenže nestojí, ale ani nejsou na ní schváleny peníze, a vypadá to, že nebude mít vyšší dvou letech. Něco málo, vlastně v takovém prvním období tom Trumpově migrace skutečně klesla, protože ti Mexičané a další měli pocit, že bude vůči nim postupováno poměrně tvrdě ve Spojených státech, ale ukázalo se, že to není tak jednoduché, že dokonce ani v rámci republikánské strany Trump nemá podporu. To znamená, že teď migrace je opět na vzestupu. A vypadá to, že by to mohlo dopadnout tak, že ti lidé zůstanou doma a že nakonec vlastně to pomůže k vítězství těm nejradikálněji promigračním silám, protože jejich fyzici doma nezůstanou a že nakonec Trump dopadne špatně na tomhle tom, ale třeba ne, je otázka, že ještě do těch voleb je nějaká doba, tak třeba se to otočí. Tam se hlásila paní, ale předtím. Já bych chtěla říct jednu věc, já nemám dotaz, ale spíš takovou vzpomínku. To, co se dneska děje v Evropě, tak to už se dělo před mnoha lety v Americe. A řekněme tak před 20 lety nebo 22 lety vyšla knížka, já už jsem to před váma zmiňovala od autora Davida Duka, jmenuje se to Moje probuzení a on tam na tohle to všechno upozorní a upozorní tam i na to nebezpečí, který to sebou nese a na to, kdo vlastně zatím stojí, kdo to podporuje, kdo to všechno tak nějak uvádí v fotu, aby řekla. A tehdy se Amerika neprobudila a myslím si, že dneska se neprobudí ani ta Evropa, že teda to vidí velice pesimisticky všechno. Že už není mnoho času na to, aby se s tím něco stalo. Další dotaz nebo poznáte? A budou na to peníze? Je. Peníze je. No, tak... je to prostě legitimní otázka, jestli věřitelé budou ještě ochotní státu půjčovat další peníze. Mně se zdá, že v tuto chvíli, tak jak je to nastaveno, ten model by mohl fungovat docela dobře. Dobře v uvozovkách, z pohledu těch, kdo mají jiné záměry s naší zemí. Například, sem se nahrnou ty migranti, česká vláda nebude schopná ty náklady nést, Saúdská Arábie nám ty peníze půjčí, my tady nastavíme ješity a budeme za to dlužit Saúdské Arábii
která pak může ty svoje pohledávky proměnit za to, že převezme české podniky, nemovitosti. Ale tenhle model může být aplikován vůči kterékoliv evropské zemi. To je krásný, tohle to byl krásný dotaz, co se týče peněz, na to je úplně jednoduchá odpověď. Peněz je neomezené množství. Neomezené. Ty si tisknou, to si tiskne centrální banka neomezeně za úrok, který není možné vrátit, protože ten úrok jsou peníze, které neexistují, které nelze vrátit. Takže nějaké oddlužení států je naprostý nesmysl. Státy se prostě budou zadlužovat a je úplně jedno, do kolika peněz. To je jenom číslo, které nic neznamená. Takže jak dlouho to budeme trpět, záleží na nás, jakožto na těch členech těch jednotlivých států, na nás jako na lidé. Já bych tohle to ještě doplnil. Protože historie zná takové, řekněme, dva způsoby zacházení se státním dluhem. Ten jeden, který se používá po staletí a používá se úspěšně, je takzvaný státní bankrot. To by znamenalo, že Česká republika vyhlásí bankrot a řekne se, kdo vlastní nějaké cenné papíry České republiky nebo komu Česká republika dluží peníze, tak smolík. Prostě nic nedostanete. Rakousko-Uhersko to za 19. století vyhlásilo dvakrát nebo třikrát. Takže investoři, kteří půjčili rakouskému králi, měli prostě teda císaři, tak měli prostě smůlu, nedostali nic. A takhle to vyhlásil před pár lety Island a vedlo to k velmi rychlé regeneraci islandské ekonomiky. Takže to je jedna možnost. Druhá možnost je, že vaše vláda nepodléhá vašim lidem a nezáleží na vaší zemi, takže nehájí zájmy té země, ale hájí zájmy těch investorů, například Řecka, které nikdy ten bankrot nevyhlásilo, a které začalo ždímat lidi nebo štímat peníze z lidí tak dramatickým způsobem, že podstatná část jich musela z té země odejít a další část tam sice zůstává, ale v podstatě se tam nedá pořádně žít, pravděpodobně se tam už nenarodí další generace dětí a ta země se prostě vyprázdní. To je tak jeden z důsledků státního dluhu. Takže ono to není tak neškodné, jak by to mohlo vypadat, ale je to o tom, jaké jsou mocenské poměry v té zemi. Mám asi rok starou informaci, že to vyprázdňování zemí se děje například i v Chorvatsku, kde se lidé stěhují do Německa a do okolních zemí, kde si ještě můžou něco vydělat, protože v Chorvatsku jsou akorát ty turistické hlediska, jinak tam vlastně všichni. To se vyslo týká celé východní Evropy, kromě Česká a Slovinska. Zatím. Ale to Řecko je ještě i proti tomu vyvidňujícímu se světu, ještě na tom dramatický hůz. Oni v podstatě to Řecko, oni mě dělali jakýsi nátlak, nebo aspoň to jsou informace, které jsem dostal, a samozřejmě o Řecko se pak začalo jakoby pokoušet, nebo kontaktovat Ruská federace, že by jim jakoby, že je podpoří nebo něco nebo tak nějak. A to se samozřejmě ta informace dostala ke Spojeným státům a k Evropské unii, tak potom přestali do toho Řecka jakoby to Řecko ždímat a jít do něj a proto to jakoby utíká pomalu ty nátlaky na to Řecko, protože to se jim samozřejmě nelíbí, že? Když by se dostalo jakoby pod vliv. Ono tak jedna možnost jsou nátlaky, druhá věc je to, že každých pár týdnů proskočí zpráva, Čína koupila řecké přístavy, tady nějaké nejlepší území na pobřeží, koupila ho Saúdská Arábie, jo, tady zase někdo německý, jo, prostě Řecko už nepatří věkům. A další věc je, neustále se nám zvyšují daně, a to takovým způsobem, jaký my si tady vůbec nedokážeme představit. My si tady nedokážeme představit, že by někdo měl garzonku a měl platit 100-150 tisíc ročně jako den z nemovitosti. Jo, což v poměru k jejich relacím se na takové věci dějí. Takže to ždímání peněz lidí je opravdu jako nad naší představivost. Ale tohle to se stane vlastně všude, ze socioekonomického hlediska, když víme, jak funguje finanční systém, ten bankovní kartel, tak se tohle to stane vlastně každému, pokud to takhle se trvá. No, ale taky je ta druhá cesta, já jsem tady zmínil ten Island, ale například před pár lety, že se schylo k něčemu docela podobnému v Maďarsku, a tehdy vlastně ve volbách vyhrál poprvé Viktor Orbán a jeho vláda zavedla nucenou správu nad většinu bank, některé dokonce pak zestátnila, a přinutila ty nadnárodní banky se chovat úplně jinak, silou. Jo? Konec konců, my jsme tady jednou měli podobný případ a já teď nechci říct, že sympatizuji tehdy s tím politikem, jak to dělal, ale jedna japonská banka se tady chovala velmi neurvalé, velmi silně hájila svoje zájmy a vyřídilo se to nasazením útvaru rychlého nasazení, který došel těm bankéřům vysvětlit, že když budou podávat žalobu, že to jako není moc dobrý nápad. A samozřejmě je to protiprávní asi a všechno možné, ale ono možná, že v určité úrovni prostě zadlužení a moci těch bank nakonec se zbyde nesáhnout na nějaká podobná opatření. Ale jim, ale ono vyhlásit bankrot měli stěvnic taky nemusí být tak jednoduchý, pokud nad váma stojí velká věřitelská skupina v podobě bankovních uskupení a státních uskupení, tak si můžou vyžádat v podstatě ty peníze prostřednictvím rozprodeje majetku. Nemůžou. To můžou u vás,
protože na vás pošlou exekutora. Jak pošlete exekutora na českou vládu, která má armádu? No, já nevím, tak buď to bude formou asi nějakých nátlaků, možná v minulosti se to mohlo vést formou, řekněme, že vojenského nátlaku. Já zase připomenu, když to Rakousko-Uhersko vyhlásilo státní bankrot, tak protože rakouský císař měl armádu a věřitelé neměli armádu, tak tím to bylo vyřešené. Samozřejmě, že ti věřitelé se snaží ovlivnit politiku, snaží se vyměnit tu vládu, snaží se podporovat nějakou opozici, která k něm bude vstřícnější, to je jasné, že jo, ale tak je to o té odvaze té vlády to udělat a o tom, aby ta vláda měla dostatečnou lidovou podporu. To je druhá věc. Oni ty věřitelé mají vždy armádu, protože právě mají ty prostředky na to financovat tu armádu a ty lidi, kteří pro ně budou pracovat, tak nějakým způsobem jakoby cidíčka. A ona to nemusí být přímá vojenská armáda, to jsou třeba ty neziskovky, které působí na území nepřítele a hájí vlastně zájmy. To jsou zase fanatizovaní, to jsou... Ano, ano. Jako ty neziskovky a ty lidi pracující pro neziskovky, zase fanatizovaní lidi, kteří se budou třeba pracovat zadarmo nebo za almužnu, protože jsou nějak prostě přesvědčení. No. Ale jinak ještě na tom Islandu, tam skutečně taky se řešilo tohle, že mnohé národní banky tam přišly o relativně dost peněz a byl nějaký nátlak na islandskou vládu a nakonec se to jiné vlády vyhodnotily tak, že to nestojí za vojenskou akci a nechali to být. Takže je to taky, myslím, hodně ohodu, a že Island není velká země, kolik tam může být vojáků, to budou stovky. Jo, takže já myslím, že to hodně i o tom odhodování té země si to svoje bránit. No, já bych se ještě zeptala, je docela hodně ekonomů, kteří varují před velkou hospodářskou krizí, která už možná i příští rok by nás mohla postihnout v Evropu, já nevím, kam až může zajít, nejpozději v roku 2020. Jak by taková velká hospodářská krize zapůsobila zde, i co se týká té migrace? Já bych řekl, že v této chvíli to nedokáže nikdo říct, ale pravděpodobně. O něco by asi tu migraci stlumila, protože najednou bychom nebyli tak vlahovětná země. Nevíme o kolik. Druhá věc, která by se nejspíš stala, že pozice vlády by se stala křehčí. To znamená, pro vládu bylo o dost obtížnější prosazovat nějaká nepopulární opatření, včetně nějaký výhod pro migranty. To znamená, prosazovat i to, co vyplývá z těch mezinárodních smluv. Což jsou ty dobré věci, to špatné je to, že když vám vypukne krize, tak lidé většinou nemají peníze a peníze mají ti, kdo jsou navázáni na nějaké nadnárodní struktury, které jim mohou ty peníze posílat. To znamená, že jejich vliv zase výrazně stoupá. Takže něco je dobré, něco špatné, ta dynamika by byla podle mě naprosto neodhadnutelná. Nevím ani o někom, kdo by teď dokázal s ní pracovat. Prosím. Já jsem se chtěl zeptat, pátek na Svobodném vysílači padlo, aby se i těm migrantům u nás dobře dařilo a líbilo, takže sociální pojištění může vzrůst až na 30%. Jo. To za prvé. A za druhý, vím, že tady jsou věřící lidé. Já vím, četl jsem štrasburské memorandum z roku 2014 pro věci úřední. A tam je všecko pro ty, jako, co se diví, proč ti věřící teda jako, proč papež je muslim mnohý a rýbáje a tak dále, tak tam je to tak trochu naznačený, kam teda ta církev má směřovat, že Bůh bude Allah, Allah bude Bůh, aby teda došlo k matení teda věřících lidí. Tak těch 30%, je to pravda nebo není? Tak, to jsou zase přesné čísla, nevím, jak je to s těma číslama, ale můžu vás ubezpečit, že samozřejmě k nárůstu odvodu za sociální a zdravotní pojištění dojde. Protože po tom roce 2015, kdy se do Německa nahrnulo těch, já nevím kolik, 2 miliony migrantů, já se teda myslím, že jich bylo víc, ale zůstanu u 2 milionů, tak dvakrát bylo zvýšený od té doby zdravotní pojištění. Nejdřív o 3% a vlastně to zvýšení přišlo od roku 2016, od 1. ledna, to bylo o 3% a v březnu došlo k dalšímu zvýšení a to o 5%. Takže tady samozřejmě ti migranti se musí z něčeho živit a musí z něčeho samozřejmě být do nich investováno. Takže je jasný, že to půjde zase z peněz daňových poplatníků. A jenom připomenu historický vzorec, džizva, to znamená ta daň, kterou platí nevěřící nebo nemuslimové muslimům,
by měla být podle toho základního učení 50%. To znamená, člověk by měl platit 50% svého týmu za to, že není muslim, těm muslimům, a potom by měl kromě z toho zbytku platit nějaké peníze, které se bude financovat stát a sociální služby a takové věci. Takže to furt ještě na těch 50% nejsme, ale dá se očekávat, že tam by se to já ještě jednu poznámku. Pamatujete si možná na rok 2015, co udělala Karlova univerzita, když nabídla uprchlíkům, že jim poskytne granty a že jo, to studium a stipendia a nevím co. Tak samozřejmě ty globální pakty, ty už to dávají jako za povinnost. Takže my budeme muset teda jim poskytovat bezplatné vysoké školy, poskytovat jim granty a já nevím co všechno, pokud teda těm, kteří o to budou stát a budou to chtít. Já jsem se chtěl ještě zeptat, jestli vy sám teďka vidíte v současnosti na naší vrcholné politické scéně nějakého politika, který by se eventuálně mohl začít chovat jako Viktor Orbán. A nemusíte ho jmenovat, jenom jestli takového člověka vidíte. Tam jsou dvě podmínky. Jedna je, aby měl takové názory, druhá věc je, aby dokázal vybudovat takovou sílu. Přesvědčený. Ano, tak, nebo jedna, aby byl správně přesvědčený. A to tady řekněme, že vidím do 10 lidí v české politice i v současné, kteří prostě mají to správné přesvědčení. Druhá věc je to, jestli ten člověk dokáže vybudovat takovou sílu, se kterou jasně vyhraje volby a získá lidovou podporu na různých úrovních a podobně. Tak to musím říct, že ty lidi, které teď tady vidím, nebo o kterých si myslím, že by to snad mohly být, tak v tuto chvíli nikdo z nich není vrchové funkci. Takže tím pádem je to jenom nejasný odhad a možná, že se v nich ve všech pletí. Jestli už není v tuto chvíli žádný dotaz, já poprosím Jirku, aby zakončil, ale ještě předtím upozorním, jsou tady knihy, jednak pro Omení hradeb, kdo ho ještě nemáte. Někdo říká, že by to měla být povinná četba, tak já jako autor to nemůžu říkat, jestli jo nebo ne, ale jenom to cituji. Ale vzal jsem také knihy, a to jsou fakt, myslím, hodně dobré publikace, vydané Centrem pro studium politického islámu. Jsou to takové tenké brožurky, které objasňují na takovém jakoby až vědeckém principu jednotlivé, řekněme, části islámu, život Mohameda, různé jejich posvátné knihy, jak to funguje. Takže kdo si chcete dostat k nějakým nezávislým informacím o islámu a takovým jako hodně spolehlivým, tak rozhodně ty knížky doporučuji potom pozornosti. A tím pádem děkuji za dotazy a poprosím. Vážení diváci, natáčení, zpracovávání a vydávání pořadů jiného média.cz je nesmírně časově a finančně náročné. Četnost a kvalita naší práce se přímo odvíjí od způsobu a výše vašeho proaktivního zájmu. Vězte, že bez vás to dlouhodobě nepůjde. Proto pokud naši činnost shledáváte za alespoň do určité míry společensky prospěšnou, zvažte prosíme svoji podporu. Pomoci nám můžete ve formě vlastního aktivismu, například založením a provozováním dalšího kanálu, anebo alespoň finančně, byť drobně, pravidelnou vámi zvolenou měsíční částkou. Za jakoukoliv pomoc děkujeme. Nejdřív obou dvou aktérům. Zatleskal, protože já jsem konkrétně za Petra Hampla a Zdenka Chytru strašně rád, protože to jsou opravdu chlapi na svém správném místě. Dokážou spoustu informací zjistit, vyzjistit, vyčíst a hlavně přednést. Já bych tady navázal na pár věcí. Jedna z těch věcí je, co mluvil Zdenek ohledně článku 10. Já bych vám ho hrozně rád doporučil, abyste si ho fakt každý našli, protože v tom článku se doslovně píše: vyhlášené mezinárodní smlouvy, jejíž ratifikaci dal parlament souhlas a jim se Česká republika
a jímž je Česká republika vázána, jsou součástí právního řádu, stanoví-li mezinárodní smlouva něco jiného než zákon, použije se mezinárodní smlouva. Článek 10a. Bod 1. Mezinárodní smlouvou mohou být některé pravomoci orgánů České republiky přeneseny na mezinárodní organizace nebo instituci. Tohle, když si přečtete, tady tyhle ty věci, tak zjistíte, že vlastně je to takové určité nafukovací. Že tam není víceméně konkrétně nic zmíněno. Jaké instituce, jaké odbory, kdo to může nahradit, kdo to prostě to tam není specifikováno. Myslím si, že je tohle pro nás velice nebezpečné, protože v té ústavě jsou ještě další věci. Takže říkám, na tohle bych si dal veliký pozor, hlavně z toho, že lidé třeba právě odmítají, že globální pakty se nepřijmou, že je to absurdní a tak dále. Tak já bych v téhle souvislosti rád připomněl rok 92, přelom roku 92 na 93, kdy v naší ústavě bylo jasně zakotveno, že je referendum a že Česká-Slovenská federativní republika může být rozdělena pouze referendem za pomocí občanů. Politici to nějakou kličkou obešli, udělali si právní kličenku a rozdělili to o nás bez nás. Takže obávám se toho, že pokud by došlo na lámání chleba, co se týče globálních paktů, měl bych obavy z toho, že páni politici, vys typ Hamáček, opět můžou vymyslet něco takového, aby obešli lidi v České republice, aby obešli ústavu. Jo? To si myslím, že je veliký nebezpečí. Dále bych chtěl navázat, co říkal Petr Hampel, co se týče islámu, tak spousta mladých lidí dneska, třeba ten soud, co byl s paní Ivankou Kohoutovou, považuje za něco absurdního, že to je zbytečné a tak dále. Není to zbytečné, protože islám třeba ten šátek, který by byl na těch školách uznán, nepovažuje jak my, že si tady babky dají, že jdou na trh, dají si šátek, fouká vítr. Ne, oni ho uznávají jako symbol a oni to berou jako určitou výhru. To stejný jakákoliv postavená další mešita v České republice budou brát jako svoje vítězství a že posílují na tom vlivu. Jo? Takže islám jako takový je agresivní věc, kterou bez pochyby je a je velice nebezpečné tohle to podceňovat. Takový ty argumenty typu mladých lidí, ale já se znám ze spousty muslimů a já jsem s nima žila úplně v pohodě. No pokud s někým budu žít v jeho zemi a budu žít úplně v pohodě, nebudu si tam klát žádné požadavky, no tak asi mě nějakým způsobem peskovat, utiskovat nebudou. Takže jako takovýhle argument mě přijde jako naprosto scestný, ale naprosto. Co se týče globálních paktů, myslím si, že Zdeněk řekl naprosto vyčerpávající informace. Myslím si, že pro mě je to teda absurdní věc. Jako já, když jsem si to četl, je to opravdu absurdní věc. Co se týče toho zapojení, jakým způsobem to dostat mezi občany, opravdu to záleží na každém z nás, na každém jednotlivci, jak se k tomu postavíme. Protože momentálně takovej ten názor toho, že tady to není, sem se to nedostane, tady nejsou ty dávky, oni sem nechtějí, to je tak něco naprosto neskutečně naivního, že to se jinak ani než neskutečná hloupost nedá pojmenovat. Jestli si někdo myslí, že je někdo dneska zabezpečený tím, že má svůj domek a že na jeho pozemek nikdo nemůže a že se za zamčenými dveřmi bude cítit bezpečně, je další blbost. Co třeba řekl ještě Peťa Hampel, že co se týče toho vzdoru, tak já bych rozlišoval, nebo bych to rozlišil takovou věcí, že musíme si uvědomit, že Polsko, Československo, Maďarsko, balkánské státy, Rusko. My jsme si prošli něčím, čím ten Západ si neprošel. My ten útisk známe. Francouzi to neznají, Angličané to. Ano.
Angličané to neznají, Švédové, Finové, Dánové, Holanděné, tohle neznají. My ten útisk už známe. A proto si myslím, že máme výhodu oproti těm státům. Proto si třeba myslím, že v Německu to ještě nemusí být nezvratné. Protože Němci mají východní Němce. A ty demonstrace si myslím, že jsou toho důkazem. Takže já si nemyslím, že my podlehneme. Ne. Tady je problém v tom, že 28 let, nebo 29 let, 9 měsíců, 6 dní, žijeme v tom, v tom našem životě, v té bublině. A my pořád ten systém, jak je nastaven, tak ten funguje jenom proto, protože my tomu věříme. My věříme tomu systému, my věříme těm penězům, my věříme tomu, jak to hospodářství a ekonomika funguje. To je blbost. Věřím, a mě tě doplním. Určitě. Nás se to už skutečně dávno týká, akorát o tom hlavně rodiče děti nevědí. Zaprvé tady máme u nádraží kavárnu, která je napsána, název je arabskými písmeny teda. Ono je to špatně vidět, ale prodávají tam arabskou kávu, jednou z Kenii, jednou z Ugandy, jednou z Mexika a tak dále. Druhá věc, máme tady kurdský kebab. Ale to hlavní, na gymnáziu je program, který prostě učí studenty, aby neměli předsudky. Jo? Aby vítali tady tyhle ty islámisty. Na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka, který by se obracel hrobě, a na Dvorského mají grant na je to pro vzdělání, a tam se učí, že jsme xenofobové, že nesmíme být rasisti, že máme milovat homosexuály, lesby, geje, gender, feminismus a všechny tyhle ty izmy. Jo? Takže prosím vás, ani magistry v lékárně hned u velmi gymnázia o tomhle nevědí a mají malé děti, které do těch základních škol tady chodí. Za zády rodičů, jo, kteří jsou utahaní po práci a už nemají tu sílu zkontrolovat, co se jejich děti vlastně na té základní škole učí. A ještě jedna taková perlička. Všiml jsem si loni, že na konci školního roku na základní škole Dvorského byly vybrány děvčata z 8. a 9. tříd a jeli do západoněckého Darmstadtu. Oni tam mají jakoby družbu s další školou a chodí se tam dívat. Toto je muslimská škola v větší části. Chodí se dívat na ty krásné opálené muslimské kluky, jak tam chodí do školy. Jo? Oni pak to teda mají spojenou s prohlídkou města a tak dále. Tam žije 10% emigrantů a mají tam poměrně velkou zločinnost. Ale tady o tomhle tom vlastně taky naznačoval Zdenek, to je... Jo, takže se nás to velice týká. Samozřejmě se nás to týká. Zdenek mluvil o cenzuře. A to je právě tady ta věc, kdy je tady vlastně předhazováno to, že se vlastně nesmí negativně vyjadřovat proti těmhle těm věcem. Ať je to islám, ať jsou to genderové věci, ať jsou to homosexuálové a tady tyhle věci. To se teď ve školách, tyhle problémy, školky, Česká televize, ve čtvrtek, jestli se nepletu, Minuta s islámem, bylo na ČTDčku, bylo tam pořád Minuta s islámem. Viděl jsem pořady na dětském programu, kdy prostě se tam promítají záběry z muslimských zemí, z trhu a tak dále, sedí tam v tom hábitu, v tom tankovém průzoru a oni vykládají těm dětem v té televizi, že my děti nevíme, tu kulturu neznáme, že jo, tak je potřeba se naučit. A co když za takovou maskou se skrývá Šeherezáda? Takže tohle to ano bylo v televizi, nekecám, opravdu jsem toto slyšel, viděl jsem to. Ta televize neútočí na nás dospělé, ona útočí na ty děti. No samozřejmě, my máme zničený minimálně 4 generace dětí, minimálně. A je to všechno záměr. Tuhle šílenost jsem pochopil opravdu v téhle té věci za ty 3 roky, co jedu, tak jsem pochopil tuto šílenost. To je vina rodičů, pokud rodiče si nekladou důraz na výchovu, aby pochopili je to, rodiče. Já jste mohl. To je systém. To je systém. Tady je problém, že tyhle ty rodiče už jsou v podstatě chodili do školy po roce 89, čili jsou odpojení tady ty multikulturalismy. To je to, co já jsem říkal. To je těch 28 let,
že 29 let, 9 měsíců, 6 dní žijeme v tomhle tom systému, který říkáme, mu věříme. A my jsme naučení na tu politiku, jak je, my jsme naučení na ty volby, my jsme naučení na ten systém. A my furt a stále pořád dokola věříme tomu, že to za nás někdo vyřeší. A my furt někomu dáváme ten náš hlas, dáváme náš život šanci někomu jinému. Teď mě řekněte, jako vy máte svůj dům, máte svoji zahradu, máte svoje potřeby. Jako chcete mě říct, že to, co vy znáte u sebe doma, že to svěříte někomu jinému, aby vám šel prostě opravit tamhleto, aby vám vzal vaše auto a dojel s ním na nákup. Uděláte to? Neuděláte, těm lidem nevěříte. Taky je, a to jsou třeba vaši známí. Jak je možné, že věříme lidem, který vůbec neznáme? Jak je možné, že v tom nadále pokračujeme? Zase další volby, 28 let a furt v tom jedeme. To je náš problém. To je náš problém. Jak se dá změnit systém? Jak se dá změnit systém? Je potřeba přepnout. Je potřeba, aby vzniklo takzvaný ta občanská aktivita politická. Uvědomělý občan. Tohle je potřeba změnit. Je potřeba začít pracovat na svém vlastním příkladu. To je jedna věc. Druhá věc je nebát se toho názoru. A třetí věc je ta, že právě musíme přepnout to myšlení, co se týče tohoto systému. A jestliže tady mám příklad toho, že za těch 29 let volby nic nevyřešily. Takže jakým způsobem to změníme? Budeme furt věřit teda, že máme tu demokracii a svobodu? Nemáme. Nemáme demokracii. No. Nemáme tu svobodu. Ono, když půjdeme do úplného důsledku, co se týče demokracie a volby lidu, tak v podstatě ji máme. Protože my tady tím, nebo spousta lidí tím, že nic nedělá, tak legitimizuje právě ty činy těch našich politiků a těch oligarchů, tudíž oni vlastně mohou s tou legitimizací fungovat, takže my si to vlastně přejeme. Takže pokud my si nepřejeme tu současnou situaci, to, co se teďka děje, tak je potřeba se začít vzdělávat, informovat o tom, co se skutečně děje, hledat ty příčiny těch problémů a v podstatě jakmile budeme dostatečně informovaní, což může nějakou dobu trvat, záleží jak na tom, kdo je, záleží, jak kdo pracuje, kolik má času a tak dál. Martine, potom... já tě přeruším. Já vám to řeknu takhle. Dovedete si představit, že teda tyhle ty věci, co jsou tady napsané, že opravdu projdou, budou uzákoněny, budou ratifikovány do našich zákonů, co s tím budeme dělat? Řekněte mě, jakou máme my právní možnost tohle z toho zastavit. Takže si představte, to zase byl pan Petr Hampel, byli jsme Moravské Třebové. Tu informaci, kterou já jsem od něho zjistil, já jsem byl naprosto v šoku. Rok 2004 Václav Klaus, nevím, který to v roce, měl stát před rozhodnutím podepsat Lisabonskou smlouvu. Lisabonská smlouva je vlastně zaobalená ústava Evropské unie. A tahle zaobalená ústava Evropské unie je vlastně povýšena nad naše zákony. Je vymahatelná, protože to, co řekl dneska Zdenek, je tady Evropský soud a ten nám dá po pérkách, protože my se tím neřídíme. A teď si teda představme tuhle věc, že podle nějakého zákonu, ústavního zákonu, ty globální pakty můžou být ratifikovány nebo implementovány do našich zákonů pouze za předpokladu, že to schválí Senát, že to schválí parlament a pozor, podepíše prezident České republiky Miloš Zeman. A tenkrát tohle to takhle probíhalo a musel to podepsat Václav Klaus. A teď si představte, že Václav Klaus to odmítl podepsat a on ho k tomu donutil ústavní soud. Tak, a teď si představme, že tohle proběhne a před tímto rozhodnutím bude stát Miloš Zeman. Co my jako lidé, ti, kteří ho volili, ať už z jakéhokoliv důvodu, že Drahoš byl naprostou figurou nějakých moci pánů z Evropské unie, byl naprosto úplně zbytečný ten člověk, kdy tam byl, a volili jsme teda takzvaně to menší zlo, dejme tomu, někteří pana Zemana uznávají naprosto, to nejsou k němu kriticky, uznávají ze všim všudy, někteří jsou kritičtí a někteří se rozhodli potom, co pan Drahoš v debatě řekl, že pan Zeman, co mu na něm vadí, že rozděluje a nespojuje,
a že je prezidentem dolních 10 milionů lidí. Takže tyto lidé se na základě tady tohohle jeho úžasného výroku rozhodli volit Zemana. A teď stojíme na nějaké pomezní čáře, přímo, nepřímo, a najednou se to překlopí a ten pan prezident Zeman to bude muset podepsat. Jakým způsobem my tomu zabráníme? Tady je jediná možná volba. Jediná možná volba. 2 miliony 800 tisíc voličů, z toho 20-30% zvednou zadky a přijdou na Hradčanské náměstí. A zůstanou tam. Neodejdou domů. Zůstanou tam. A budeme se dožadovat toho, aby pan prezident Zeman se mohl svobodně rozhodnout a tohle nepodepsat. Že na něho není možný vyvíjet nedemokratický způsob. Protože co je demokratického na tom, když tedy žijeme údajně v té demokratické a svobodné zemi, aby nějaký ústavní soud panem Rychetským někoho nutil k tomu, aby podepsal něco, co nechce. Takže... To, dívejte se, já říkám, já jsem panu Zemanovi kritické. Já nejsem člověk, který úplně bez hlavy je prostě pan Zeman. Teď není podstatný, jestli oni jsou spolu kamarádi. Podstatný je to, jestli to pan prezident Zeman opravdu bude chtít podepsat a podepíše to dobrovolně, anebo nebude chtít. Je tady ta varianta, to je to, co říkám, on to nebude chtít podepsat a ústavní soud ho bude chtít donutit. Já znova opakuji, jaký máme my možnosti tohlensto, aby se to neodehrálo, to, co se odehrálo s Václavem Klausem. Já nevidím jinou logickou možnost, než ho přijdou podpořit občané této země, jeho voliči. Ale to já chápu, ale tohle se nemůžeme vymlouvat. Prostě bez tohoto, pokud to neuděláme, tak vážení, tohlensto se stane realitou. To se stane realitou. Ne, že to není vymahatelné, je to vymahatelné a my se z toho jednoduše a krásně jednoho dne posere. A to doslova. Protože, jak řekl Zdenek, my nemáme hranice a Schengen neexistuje. To, že tady mě někdo dneska bude vykládat, že oni tady nejsou, to je největší blábol, co jsem kdy slyšel. Já jich potkávám po Praze denodenně desítky, možná stovky. A nebude. Ale to není, není to pravda. Já si nemyslím, že je názor. Jsou tady lidé, a já tady s Martinem nedátečka v dohledné době natočím video, kteří můžou a mají tu moc ty občany této země sjednotit. Ale nechtějí tak nějakým zvláštním způsobem. A já zase tady s Martinem, až to natočím, tak těm lidem poradím, jakým způsobem toho člověka donutit, aby se k tomu takzvaně přihlásil té odpovědnosti, kterou hlásá. Protože ano, veliký problém je, že my nemáme to, co mají oni. Ty média. Já tajně doufám, že se to díky panu Soukupovi změní. Aspoň trošičku na té misce vah, prostě že to přijde na tu naši stranu. Doufám to, že se mi podaří to, co mě pan Soukup ve studiu slíbil. Že si Zdenka takzvaně vygoogloval, že zjistil, že existuje a že ho pozve. A řekl to tam před svědky. Já jsem dostal teďka kontakty, budu posílat maila a říkám informace o Zdenkovi, nastíním tam globální pakty, aby Zdenek opravdu mohl vystoupit buď to fakt v tom duelu s panem Maláčkem, což pochybuju, protože to je obyčejný sráč a ten tam prostě nedojde, jako všichni ostatní, a nebo to bude ten, to, aby tam Zdenek mohl mluvit sám, v těch instinktech, nebo jak se ten pořád jmenuje, a ne, tam je šest hostů a to není ono. Jako určitě by to pomohlo, ale není to ono. Těch šest hostů to se vyjadřuje. Tady je potřeba, protože tohle je tak obsáhlý a tak problematický téma, že není možné, aby to tam za hodinku někdo toto, ale opravdu souvisle se musí vysvětlit takzvanou tou lidskou řečí, ne to úředničinou, co to pro nás bude obnášet. Jo? Tohle, já bych si přál, aby to nebyla pravda. Já bych si přál, abych teďka lhal. A vymýšlel si, protože já chci nějaký koryto nebo něco podobného, abych já na tom postavil svoji třeba kandidaturu. Ne, toto je bohužel smutnou pravdou, absurdním nesmyslem, absurdním sračkou, kterou oni opravdu o tom uvažují, protože se o tom jedná, že by tohle mohlo přijít do našich zákonů. A já znovu opakuju, jako máme právní možnost tomuhle zabránit.
Nemáme žádnou. Protože máme demokracii, ale zastupitelskou. Tady se mluvilo o to informovanosti, tak já mohu říct za sebe, jak to děláme a tady plánskou. Já když je třeba ta Marakejská dohoda, tak to hodím na... Mají tady tiskárně dneskou oranžovou A4 a A3. Tak to nechám vytisknout. Mám lepidlo Herkules a vždycky za večer si vezmu žebřík a jdu, jak jsou ty plagátové plochy, tak to jdu vylepit, ale co nejvíš. Aby to nemohli strhnout. Buď to, aby mě to nemohli strhnout, nebo aby mě to nemohlo přelepit. A ta Marrakešská dohoda mě tam vlastně už visí 3 měsíce. Já jsem myslel s tou informovaností jako o vlastní iniciativě, jo? Ne tím, že my budeme něco někomu, samozřejmě ano, jo, pokud možno informovat se snažit pochopitelně, ale ty lidi musí začít od spoda u sebe, protože ta odpovědnost je především na nich, takže oni, každý z nás by měl vlastně přijít. Tam se jedná totiž o to, to že jako znáte to sami, vy ty informace máte a teď přijdete ke kamarádovi a mu to začnete vykládat a ten si začne klupat na čelo. Nemůžete ho přesvědčovat, na to já jsem přišel už dávno. Nepřesvědčujte ty lidi, to nedělejte. Dejte jim informace, kopněte je jakoby do zadku, vražte jim tu kudlu do zadku, aby nadskočil, aby si trošku do toho ťukl. Stačí, víte, na mobil si dejte pár videí. Videí o tom, co se kde stalo. Uložte si je, protože obraz, vím, oční, je za 1 000 000 slov. Ty lidi tomu nevěří, já tohle můžu číst do aleluja. A já tam jezdím službu letiště, Praha, Praha, letiště, zákazníky vozím a já poslouchám, jsem to několikrát řekl, úžasnou stanici, rádio Jet, žurnál Žumpa. A já si otypuju toho člověka, který v tom taxíku se mnou jede, v tom autě, a s ním zavedu rozhovor. A on samozřejmě nevěří. A teď si představte, vezmu ten mobil a pustím mu tam video z berlínského metra, kde je německá dívka, 4 muslimové, skopnou ju naprosto bezostyšně, drze, odporně ze schodu. Normálně do ní kopno. Toto, když ta ženská tenkrát uviděla, tak vyvalila oči a ona, co to je? Ty lidi to nevědí. Ano, oni nás odmítnou, já se na to nebudu dívat. Já, ale já to vím, no ano, ale jasně, ale berte to tak, že v tomhle národě volilo 528 tisíc SPD. Je tady 528 tisíc lidí, kteří už vidí, částečně vidí, a tyhle ty lidé, to je to, co potřebujeme. A takže, jestliže další člověk přesvědčí z 10, co potká, 2, Ježíši Maria, super věc. Tohle prostě musí sílit, ta informovanost mezi ty lidi se musí dostávat, ale říkám, nepřesvědčíte člověka. Že pak to znatí někdo, kdo řekne, že Okamura vykrál svůj vlastní fond, aby se přesvědčili jednoho člověka, na černém odvyslali, potom máte 100 000. Já tomu rozumím, ale tady nejde teďka osobu pana Okamury. Ale na tom to nestojí. Na tom to fakt nestojí. Tady jde opravdu o uvědomění každého z nás, jo? Protože jako když pochopíme, jak funguje, nebo spíš když si připustíme tu věc, co tady máme 28 let, 29 let, 9 voleb, 15 vlád, 15 koaličních vlád, a teď mě řekněte, když jste četli nějaký heslo na billboardu, který to heslo kdy, jaká politická strana splnila. Toto si lidé musí uvědomit, toto lidé musí pochopit. Ale dívejte se, já jsem řekl, volte klidně SPD. Ale v pořádku, ale teďko to je to, co já začnu řešit s Martinem, natočíme video a víceméně promluvím k členům SPD, co je potřeba udělat. Protože bavíme se tady o přímé demokracii, tak ji začneme uplatňovat. Začneme uplatňovat přímou demokracii ve straně SPD. O tom, co celý je. Ale já tohle říkám, nechci teď tady řešit. Protože ta problematika, která tady je, říkám, nevyřešíme momentálně tím, že budeme pořádat besedy,
nevyřešíme to tím, že budeme rozhodně čekat do roku 2021 na další volby. A nevyřešíme to peticemi, že bychom udělali petici, dali to tamhle nějakým těm komisím a oni se o tom rozhodovali, vláda a podobně. Protože, já už jsem to taky řekl, jestli si pamatuju, BPI s Úsvitem petice 250 tisíc hlasů. Pan Tomio Okamura a SPD 200 tisíc hlasů. Z těch petic není nic. Nic. Takže chceme prosadit petici? Můžeme ji prosadit. Ale přijďme do prčiců prosadit svým hlasem, svojí osobou. To je ta naše statečnost. To je to, co přijde. Tohle přijde zákonitě. Že ty lidé, totiž to je to, co jsem chtěl vlastně říct tím slovanstvím, tím, co jsme si prošli, tím socialismem, tím socialistickým zřízením, ten útlak. Najednou my máme srovnání, to je to, co mladá stupidní generace dneska vymitých mozků od 20 do 25 let, co studujou, absolutně nechápou. A budou vám něco vykládat o tom, že si někde něco přečetli a že vy nemáte patent na rozum, protože vám o 20 let víc než jim. To oni v životě nepochopí. Ale my pochopíme, že ta věc, která na nás opravdu nám hrozí, která na nás je tlačena, která sem je tlačena. Takže nakonec ty slovanské národy, a já věřím, že ta největší síla zejde z Polska, protože to je o tom křesťanství, to musí přijít, to jinak nebude, protože nějaký, jak se jmenuje ten Pikot z toho Vatikánu, teďka ten německé, ten šašek, co se vydává za papeže, no já mám pocit, že to je úplně... Tak tenhle ten líbá muslimům nohy, jak ten může někoho vyzvat? A to byl právě ten člověk, který v minulosti vyzýval boj křesťanů proti muslimům. Tak. Ale jasně, takže říkám, jestliže ta síla vzejde, tak vzejde ze samotného Polska. A přijde ze Slovanů. A my si to nenecháme líbit. Ale problém je tomu, že my tomu ještě můžeme předejít. A to je tomu naší osobní odvahu. Každý z nás. Jestliže budeme vykládat typu věci, demonstrace na nic nejsou, tak se zbavujeme jediného právního prostředku, který máme. Jestliže my neřekneme, já tam nepůjdu, protože to není moje akce, tak to je pro mě naprostej hlupák. Protože ať se na mě nikdo nezlobí, já rozumím tomu, že demonstrace, kde přijde 10 000 lidí a my tam přijdeme a vyzveme se do okna, jdeme zase pryč, opravdu nic nezmění. Ale ty demonstrace na sebe je potřeba nabalovat, aby ty lidi tam opravdu přišli, přesvědčili se o té sounáležitosti, o té síle nás občanů. Víte, já už to ukončím, jenom řeknu ještě takovou věc. Kláro. Já a Zdenek Chytra jsme pořádali demonstraci na Klárově 2 dny. Lidé se mě smáli. Proč 2 dny pro Boha? Jaká jí blbost? A ještě ve všední den. Co to je za nesmysl? Proč ve všední den? Z jakého důvodu? Teď jsou lidi v práci. Jenže lidi vám budou řvat, na co v sobotu, když tam nikdo není? A pak vám řeknou, proč ve všední den, když jsou ty lidi v práci. Takže co mám udělat? Co máme s tím Zdenálem vymyslet, aby jsme se jim dostali na kobylku? Ty 2 dny jsem prosil lidi, aby si vzali dovolenou. A představte si, já jsem byl tak naivní, že jsem tu demonstraci měl nahlášenou na čtvrtek, pátek, sobota, neděle a pondělí. Ale všechno to zhatil pan Babiš svým prohlášením, že budou na vládě měnit okna. A že tam vlastně nikdo nebude. V tu chvilku, bohužel, ta demonstrace ztratila ten původní smysl. Protože víte, co jsem chtěl ukázat lidem? Já jsem tajně doufal, že tam přijde třeba byť jenom 600 nebo 700 lidí. Tajně jsem doufal, že mě s tím pomůže Tomáš Orte. Bohužel. Orteláci asi budou chodit jenom na koncerty Tomáše Ortela. To jestli je pro ně vlastenectví, pro mě to vlastenectví není. V žádném případě. Takže já jsem tajně doufal, že lidé si to uvědomí, to, co mají tady v srdci, a přijdou na tu demonstraci, protože ten Tomáš Ortel je vlastenec, zpívá písně, který bouří a který potřebují probudit ten lid. Zůstaň mým domovem je něco neuvěřitelného.
Je to srdce rvoucí. A to jsem doufal, že přijdou ty lidé na ten klad. A že se zbalíme v ten čtvrtek kolem 2., 3. hodiny a těch 700 lidí, protože oni tam měli mít jednání, těch 700 lidí bude před tím vchodem. Ale ti sráči by nešli před ním vchodem. Oni by šli bočníma. A tam by stál jeden kameraman, druhý kameraman a točil by to. A já jsem chtěl lidem ukázat, podívejte se, co dokázalo 700 lidí. A teď si představme, když si uvědomíme, co máme a co mít absolutně nemusíme mít, že platit hypotéky, půjčky, ano, že jednoho dne budeme mít zaplacený půjčky, budeme mít zaplacený hypotéky, ale nebudeme mít svou vlastní zem. Já s tím vším souhlasím, že když to vezmu jako technické stránky, tak se tím 700 lidí vyrovnává ta skvělá, aby se sešel očima kvůli. Něco by zase odsouhlasili. Ale ano, ale, o tom, ale tam nejde o to, jestli by něco odsouhlasili. Tam jde o to, že ty lidé z té vlády by nešli tím předním vchodem, protože by se báli těch 700 lidí. Tak, to byl účel. To, aby lidé pochopili, že když tohle dokáže 700 lidí, tak co dokáže 30, 40, 50 tisíc lidí? To bylo 2016 a bylo to v únoru, já to vím. Můžu vaše jméno? Křesní. Ne, křesně no. Dan, hele Dan, já jsem Jirka, jo? Já na těch demonstracích byl a tvrdím jednu věc. A to je to, co si lidé musí uvědomit. Nás nikdy v životě jeden jediný politik za současného stavu v České republice nemůže sjednotit. Takže já říkám, nechme si svoje lídry, nechme si svoje politické přesvědčení, nedohadujme se o tom, kdo je tady nejlepší vůdce na světě, ale přijďme my občané. Přijďme my občané sami za sebe. Bojujme sami za sebe, bojujme za svoje rodiny a za svoje děti. Bez politiku. Ale ano, ale o tom to je. Proto říkám, že pokud tady jsou nějaké demonstrace, tak pojďme sami za sebe. Nechoďme na nějakou jednu, druhou, třetí, desátou. Vzkažme svým politikům a lídrům, my na vás sprdíme, protože vy těch demonstrací máte 30, nikdy se nesjednotíte, nesjednotíte nás občany. Takže my jdeme na tu naši občanskou demonstraci, která není politická. Ale jste tam všichni zváni. Tečka. Nemám problém. Ale ty politici to neudělají. Dozvíte. Jedině tak, že vy budete pátrat po tom, kde to je. A já se Zdenkem, my to jedeme a politicky, jedeme to 3 roky a politicky. Já, co jsou, tak jsou od politiků jenom peskovaný, jak to rozbím, jak to rozeštvávám. Ne, to není pravda. Já říkám, politiky mají tu možnost, mají tu sílu, ale nikdo to neudělal. Tady to je jasný. Takže o čem se tady furt bavíme? Volby? Jestliže chtějí, tak oni tu moc mají. Oni mají tu moc dokázat nás jednotit. Takže já začnu přemýšlet o tom, proč to nechcou udělat. Teď už těch možností bylo. Takže bojujme sami za sebe. A jak jeden můj kamarád řekl, vytvořme občanskou koalici. Já se nebudu tady stavět do pozice toho nejlepšího. Nechci. Já to klidně, když někdo řekne, Jirko, zabal to, já to zabalím. Když je toto někdo řekne a pošlou mě ty lidi dopryč. Jo, budu končit ti. Takže jestli můžu, chcete se dozvědět, tak se budete muset informovat. Stránky Čest, Svoboda, Respekt, Jirka Černorský, Zdenek Chytra, Radka Hladíková, Žarko, těchhle z těch, co ty demonstrace dělali, je mraky. A potom i ty demonstrace se dají najít, protože jsou nahlášeny. Musí být hlášeny na magistrátu třeba města Prahy. A tam se to dá začít do Google zadat nahlášené demonstrace v Praze.
a už tam vidíte, kde kdo co pořádá a jejich mraky. Takže opravdu jde o to, že ten člověk, každý z nás, se bude sám informovat. Já jsem chtěl jenom těm dějinám, co lidstvo je lidstvem, co dějiny jsou dějinami, tak žádná vládnoucí moc nikdy nic měnit nechtěla. Protože byli ukoryt, jo, a žádná vláda, žádná tady ta elita nikdy nic měnit nechtěla, aby o ty koryta nepřišli. Tomu můžu říct jediné, a to je opět zase tato věc, 29 let, 6 měsíců, 9 měsíců, 6 dní, tečka. Já jsem za celou tuhle dobu nezaznamenal jediný splněný nějaký svým způsobem daný slib občanů této země, který by se prosadil tak, že by z toho měl opravdu ten největší počet lidí ten užitek. A pokud tyhle lidé půjdou stále a stále o penězích, tak se nic nezmění. A k tomu bych naposled poznamenal, zkuste se začít informovat o tom, co to je přímá demokracie, pomlčka, švýcarský model. A možná tam najdete návod, proč mluvím tak, jak mluvím. Takže, přátelé, já jsem moc rád, že jste sem přišli, že jste nás poslechli. S přáteli se tady s vámi rozloučím, vám moc děkuju a my to tedy zabalíme. A jeden za všechny, všichni za jednoho. A jestli můžu na tu demokracii chodit? Demokracie prý a hladový voci se domlouvají s ovcí, co bude peněz. A jedna taková ta možnost, která je, tak vznikne nebo bude 28.10. na Václavském náměstí, ještě teda nevíme kde, protože tam bude filharmonie, je to 100 let vzniku našeho státu, takže si tam můžeme přijít aspoň zazpomínat na to, jaký náš stát byl a kde jsme dneska. 28.11. 17 hodin Václavské náměstí. A nikdo to za nás neusiloval. Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k nim můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv pomoc děkujeme.